Tak. Můžu? Ne, už ne, já už to nechci slyšet po třetí. S mým pedoknírem to je úžasný start náhodou. Dobře. Já myslím, že to je kvůli tomu totiž. Jo, myslíš, že to o tom, já myslím, pedoknír, že ano, že to prostě jako nedala ta technika tady. Já si myslím, že za to může to tvoje triko. Ne, moje triko je zcela úmyslně, jako, jenom kvůli dnešku. Jenom pro ty, co z vás to nevidějí, I didn't ask how big the room was, I said cast fireball. No, takže vítejte teda u třetí jižní backstage. A dneska s Rickem, bohužel Matěj měl povinnosti, myslím, že hraje dneska v divadle, takže no, to dneska nestíhá. Víš, jak jednoduše to jde říct. Dá se, dá se. No a my než teda úplně začneme, tak já bych chtěl samozřejmě poděkovat Gamatu, našemu sponzorovi, který nám dělá ty super podložky pod různý, že jo, battle plány a takovýhle věci a jejich společ zpřátelený herně Rubicon. A potom taky Phantom Print, kde najdete všechno beletry, co se týče prostě fantasy, sci-fi a další takovýhle věcí. Koukněte určitě na to. A Fantazim Magu, našemu mediálnímu partnerovi a v neposlední řadě samozřejmě i Studio D20, odkud tady dneska streamujeme. Který za to nemůže teda. Nemůže za to. Nevině, no. Není to jednoduchý. Vůbec neukazuju. Ne, že s Rickem bohužel, ale bohužel Matěj nemůže. My, ani to neskoušej, helpo. No, je to určitě pedoknírem. To je klasinka, klasinka s tím souhlasím. Dobře, hele. Pomalu, jestli začneme. My nebudeme mluvit o Flash Forwardu jako takovým, protože už jsme naspoilovali dost. Jsme naspoilovali dost, přesně tak, nebudeme chtít jako říkat proč, co, jak, zač a tak dále se tam stalo. Tohleto si myslím, že prostě na divácích, aby jsme taky nechali nějaký tajemno, co se tam vlastně bude dít a všechno okolo v tom dalším roce, co budeme streamovat. A rovnou bychom se vrhli spíš jako na vývoj toho posledního dílu, který jsme teďka hráli v neděli. My jsme ten nedělní díl začali tak trošičku jako v pasti, bych řekl, kterou tady někdo po mé pravici spustil, nechci ukazovat. S tím, že vlastně Standa nám uprostřed toho souboje zmrznul, začal nám ukazovat tu vizi toho flash forwardu a potom najednou zmizel. Co se s ním podle tebe stalo? A co si jako o něm ta tvoje postava myslí po tom, co se něco takovýhle stalo? Co se o něm Alfred myslí, je to, že se mu jako potvrzuje jeho domněnka, že to byla past možná na něj, i když o tom on sám nevěděl. Co se o tom já myslím? Já vím, proč nebyl, že jo? Takže chápu, že to bylo nějak zapotřebí nějak jako udělat, protože původní plán mám za to, že jako měl být, že jo? A bylo by to zajímavý se Standou, bohužel prostě Standa nemohl, takže já jako chápu, že jsme to nějak museli udělat a tajemné zmizení je sice evergreen, ale jako je to asi nejistější, co se s tím dá udělat a já se nechám moc překvapit, co tam na nás někdo dál chystá. Třeba někdy. Já si myslím, že ono zrovna jako jo, evergreen, ale ono u tady z toho potom, co najednou z tebe začne jako vylejzat nějaká ta, tak i dávalo mi to celý smysl, že to bylo jo, v pohodě. Jo, jako byla tam ta vize, že jo, vlastně a po ní zmizel. A teď je otázka, jako proč vlastně zmizel jako lorově, řekněme, jako v té končině, že jo. Co se tam vlastně jako stalo. Je to tak, nicméně souhlasím s Bafiákem, že ve vězení se Standou to by teprve byla jízda. Jako. To jo, no. No, co jako Evan si tak nějako, toto zmizení mu přijde takový jako divný, že to teoreticky, jestli to prostě nebyla nějaká, tím spíš, když ty naše postavy, vlastně jak Laco říkal, si nepamatujou z té vize nic. No jasně. Že vlastně ty naše postavy mají no, tak... pamatujou si to bušení srdce, to je jako jediný, co se pamatujou, že jo. Takže ví, že to není jako pravděpodobně úmyslný, že když to tak jako... Jako člověk neví, že jo, tam u Evan jakoby v tady z toho hodu jako neví, plus minus se stala, pak viděl, že zmizel. Evanovi jako nedává mu úplně smysl to, že by prostě se snažil jako Standa vytáhnout do léčky, protože Standa byl celou dobu ten, který říkal, tak se mu nechoďte, že jo, já si to vyřeším sám, on nás tam vlastně ani nechtěl, že jo. No jasně, no. Takže jako tady z toho hlediska to nedává úplně smysl, takže tam muselo být něco jiného.
Jestli právě, jako jestli třeba, že Evana, že Standu právě chytli, jako tím zmizením, že si ho někde jako odteleportoval pryč, jo, teoreticky nějaká takováhle představa tam může být. Já mám za to, že ale jako teleporty v podstatě jako nejsou, že jo, ani v končině, jako že Laco jako řekl, že pokud se pamatuju dobře, tak lorově jako teleporty v podstatě nejsou, existují portály, které jsou složitý a které jsou jako náročný. Pak existují věci, jako je jako Misty Step v teorii, ale ten je krátkodobý nebo krátkodosahovej. A pak ještě existuje jako něco, co tě přesune, já nevím, nějakých 300 feetů zhruba, ale to jako taky není úplně jako low levelovej spell, že jo, to je nějaký jako pětka spell nebo něco takovýho, takže jako tam není jako způsob, jako tam prostě teleporty nejsou, že jo, a ani teleport sám o sobě není jako moc jako nízký level spellů, ne, mám takový pocit. Jako tam teoreticky ještě nějaká možnost, že by někdo se ho dotknul, zakástil na něj jako invisibility, a tak toho bychom si všimli, že ten člověk, co to kástí, prostě musí to použít, možná nějaký magický předmět teoreticky, který by se jako dal, že jo. Těžko říct, no. No jako Evan se týče jako Standy, vůbec nemá jasno, vůbec neví, jako to, co se tam stalo. V každém případě trošku jako byl z toho naštvaný, minimálně jako, že najednou prostě někdo zmizel, že jo, kdo prostě nás měl provázet tak dále, nechal nás tam jako na pospas. Nechápe, co se tam jako, co tam stalo, no. No, a teda potom dostaneme se k tomu fightu. No, jasně. Jo, protože v moment, kdy Stana teda zmizel, tak tam bylo takový nějaký to asi jedno kolo, který, že jo, vylezli nejdřív jako Laco nás zkoušel 6, ale pak jsme ho uvědomili, když nám to moc nepomohlo teda. Nemyslím si, že to byl moc velký rozdíl, ale jako bylo, že jsme dostali šanci jako zdrhat, no. Nebo aspoň něco zkusit třeba udělat. Jo, no. No jako tam podle mě nějaká šance byla, ale pak jsme hodili strašně na iniciativu. No tak jako klasicky Matěj hodil normálně, že jo, ten jako prostě přišel, vzal kostku, hodil 18 a šel, že jo, ale... Já jsem hodil tak 4 a ty jsi hodil... Já jsem hodil, no, 3-4, něco takového, jako úplně tragický, jako... Ani jsme se k tomu dostali pořádně vlastně, že ten můj fireball, první fireball zakástěný v D&D 5, jako bacha na to, tak se smažil 2! Já jsem za to spokojený. Já chápu, že to ještě uslyšíme jako hodně dílů backstage a různých zákulisí a podobně, ale... No, ale potom jsme dostali jako jak ta hra na vybíjenou fungovala, tak jsem nečekal, že dostanu 2 farboly zpátky, no. No. A ty chytli i tebe, že jo? A já upřímně řečeno, mám za to, že měli vypnout i Reného, který byl u rohu toho baráku. A já si myslím, že to Lacovi nedošlo. A pokud se nepletu, tak má poloměr 30 feetů. Já si myslím, že 30 nebo 20, no, teď si jsem jistý. Já mám za to, že má 30, protože si to pamatuju z té věže ze zhora, když jsem za Tara v předchozí, no, v té mezikampani, že ho chytnul taky. Já už s tím mám zkušenosti, jako s tím chytáním těch fireballů, už mě to přestává bavit. Jako, je to už asi čtvrtý nebo pátý fireball, co na mě někdo hodil, jo, mimochodem, co hraju s krotitelema. Takže... jako tam prostě jako si myslím, že René byl na rohu toho bráku a měl být ještě v range toho, takže jako přemýšlím, jak moc vlastně měl 20 feet prej píše 20 feet radius. To je na hraně, no, jestli by tam dosáhnul nebo ne. No a vlastně, že to nás sundalo oba. No. To nás sundalo oba okamžitě, dokonce mně se to povedlo tak, že přesně na život jsem padnul na nulu v ten první fireball a ten druhý... Jenom bych to doplnil, promiň. Nejenom věž Venom Fanga, ale pak i následně hospoda, kde jsme bojovali s tím, s těma, s tou guildou. No jasný, s tou guildou, to tě ješ, Tam byl další, jo? A tady byly další dva, takže už mám 4 chycený, dobrý. Můžeme pokračovat. Hezky. No a vlastně mojí postavě se to povedlo dokonce tak, že ten první fireball byl z 21 životů, kterých jsem měl přesně 21, takže jsem padnul přesně na nulu. No já jsem byl na 4, to bylo, jestli jsi se mu evadnul, ale jako, furt je to 5 do minusu, že jo? No a potom vlastně ten druhej nás oba dva pustil přímo na ty dva death savey, nebo death faily, pardon. Protože vlastně když dostanete hit během toho, co ležíte, tak se to počítá automaticky jako za crit, když jste jako znehybněný, což když jako dostanete crit, tak se to počítá za dva death savey. No a ty jsi padnul jako první. No. Ty jsi vlastně, že jo, první death fail okamžitě podhodil.
a umřel si. Mm-hmm. Já jsem umřel jako pár minutek potom. A k tomu má tady Ruškin úplně úžasný dotaz z Discordu. A ptá se, když padli Alfréd a Evan, co se vám honilo hlavou? Měli jste tušení, že to má Laco nějak vymyšlené, nebo už jste se loučili s postavami a přemýšleli jste o nových postavách? Tak já na jednu stranu jako by mě mrzelo, kdybych o Alfréda přišel, protože je to jako zajímavá postava a hrozně málo jsme toho vlastně o něm jako ukázali, že jo. Hmm. A zároveň jsem říkal, jako kdybych dělal novou postavu, tak jsem se vlastně jako těšil na to, co bych vymyslel. Hmm. Jo, jakože bych měl poměrně volnou ruku, teď jsem jako hodně omezený tím, co vlastně jsem nastavil v minulý kampani, že jo, vlastně v té Olej do ohně u Alfréda a bylo to, a tam vzhledem k tomu, že to bylo dělané na jednorázový one shot, tak je to úplně blbě postavená postava do jakýkoliv dlouhý kampaně. Mm. Takže je to pro mě daleko větší challenge s tím hrát vlastně, že jo, ale teďka jakože charakterově je to zajímavá postava, ale číselně jako midmaxerský, když se na to podívám, tak je to docela tragédie, jo, takže je to spíš takový jako podprůměr, tak jsem jako přemýšlel nad tím, jakože to možná je dobrý. Možná vlastně jako na druhou stranu, to jako není tak blbý, že jo? A já tady mám prej info. Myslím, že Miliak to trefil první. Laco říká, že má pravdu, že to zjistil včera. Že my jsme měli dostat jenom jeden decejf. Že když je to spell, tak spell nekrituje. Takže jsme měli dostat jenom jeden decejf místo dvou decejfů. Co bych ti k tomu řekl, no? Ono by to teda nic na tom nezměnilo, jo? Jako ono je to... Firebolt prej může, ale ne Firebolt, no. No tak nevadí, no. Ha, tak už je to zahraný takzvaně. Už je to takzvaně zahraný, no. No ale Evan, u mě se toho honila hlavu jako dost, protože jsi říkal, a kurva nejdřív. S touhletou jako postavou jsem strávil tak jako 3-4 měsíce jako příprav. Teďka jako budu muset jít okamžitě začít dělat novou postavu, do prdele, to se mají zlu. To byla moje první reakce teda. Mm-hmm. Druhá reakce jsem si říkal jako na druhou stranu, tyjo, měli jsme teďka flash forward, už jako v minulý epizodě předtím, než ten flash forward byl, tak jako bylo jistý docela dost, že nejspíš jako to nezvládneme úplně dobře. Tak jako snad Laco něco připraveného má, jsem si říkal, jo. Že nás možná jako nechtějí zabít, že jo, původně, ale pak nás jako opravdu zabili, že jo. No, jsem říkal, jako tak nejtřeba hold person, nebo něco takového, ne, dva firebola, já jsem věděl, jsem v prdeli. jsem prostě věděl, jsem v prdeli. No, na tom místě, kdy jsem byl, jako vzhledem k tomu, že to je nějakých 8D6, něco takového. 8D6, no. Tam není způsob, jak na tom naházíš, jako i když bych to savenul, jak se dostaneš jako pod 4. No jako musel by hodit fakt 6 jedniček, no. No jak sám, ne, vlastně ne, 8, 8D6, no takže ne, bez šance, no. No. Jsi bez šance úplně. Blbý. Jo, chat má chat, říkají, že jsme měli dostat jenom jeden. Ha, tak já si myslím, že to je další nadržování severu, ne, tohleto. Ne, já bych do tohohle vůbec jako nezapnul. Já myslím, že Laco se snaží, aby to bylo férový a že jako my nevíme vůbec, co se děje na severu, že jo. Takže jako máme to jenom z reakcí vlastně fanoušků, kteří nám tohle píšou. Takže já fakt nevím, jak to tam jako probíhá, takže nechci jako to vůbec jako spekulovat. A ještě nám jenom k čemu bych tady co řekl. Mě to osobně baví, jako tohle. Máme to prostě těžký, je to prostě jako složitý. Navíc já hraju z level 1 sorcererem, že jo, takže jako no to je to zajímavější pro mě. Ano, určitě. Jako jenom jedna věc jsem chtěl říct, co vlastně Laco zmiňoval a myslím si, že důležité je říct, je, že vlastně ten flash forward jako je myšlený, že samozřejmě, ale i ty naše postavy můžou klidně umřít. Jo, že to není takový jako, že to nějaká možná budoucnost. Ano. Nemusí se to vyplnit, může se to vyplnit. Kdyby náhodou naše postavy umřely, tak Laco říkal, že už to má nějak i vymyšlený, jak to teoreticky udělat, ale může se stát, že normálně naše postavy jako umřou a už si nezahrajou. Hm? Jo? A že to není takový, jako že by ty naše postavy byly nesmrtelné. No jasně, ježišmarja, jako to. No. Takže já jsem jako počítal s tím, že jako varianta jedna, prostě Alfred klaházím ze stolu a vymýšlím novou postavu. Hm. Varianta druhá, akorát to přišlo trochu divný na začátku toho dílu, jako vlastně, víš, jako že... Říkal jako, ale on asi něco připraveného snad mít bude, jako. Víš se, jako. No, hele, to potom můžeme říct, že neměl úplně. Řekneme nějaký jako behind the scenes věci. Ale ještě než se tomu dostaneme, myslíš si, že v tom měla prsty ta stěna? Se ptá Akor.
že nám pomůže Hněvka. A ne, Hněvka nám nepomůže reálně, my se k ní nemáme jak dostat, tam není prostě způsob, jak bychom ji kontaktovali. Myslím si, že ani kdyby ty NR kontaktovali rozroje, tak to prostě nestihne celý zorganizovat, protože máme relativně málo času. Běží nám prostě jako timer nějaký, musíme se poradit teďka sami, jako na Hněvku vlastně vůbec nemůžeme jako spoléhat. V teorii, kdyby se o tom dozvěděla, tak pravděpodobně věřím tomu, že vyvraždí celý BBU jenom proto, aby měla jistotu, že tam nebude mít toho zběha, ale jako reálně, nebo jako toho zráce, ale jakože to se nestane, že jo, to se k ní prostě nedostane, tahle informace. A myslíš, že to bylo, jako zatím měla prsi ctěna? 100%. No, jako odpovídá to tomu, jako podle toho, jak to, co tam zaznělo, co nám řekl Bejro, že jo, vlastně, tak to jako tomu odpovídá. No a když to teda byla ctěna, proč nás jako nezabili? Nebo jako, co jsou podle tebe její plány s náma? No, to zjistíme. Jako máme na sobě teďka oba dva vypálený znamení, že jo? Je vtipný, že ne Bejro, ale... No jako to je vlastně další otázka od Bafiáka. Tady se navazuje, jaký následky vaší smrti očekáváte? Co všechno podle vás a na vás Laca přichystal jako důsledek smrti? Já teda řeknu teda tu behind the scene jako storku, kdy vlastně Laco... Já bych to neříkal. To je co pro ně můžem? Ne, já bych to neříkal vůbec. Jo. To si myslím, že jako na to přijde čas v kampani a nic bych neprozradil. Ne, já jenom prozradím, jakoby, jak k tomu jako došel. Jenom jsem chtěl říct, jakože neřeknu, jako, co to, bo to ani nevíme, že jo, vlastně. Jo, ale no. Co vlastně, jako Laco říkal, že on, když nás zabil, tak jako on, já jsem šel vlastně po pauze, že jo. Jo, tohle myslíš, jo. No, a on říkal, jakože... Ty vole, já jsem jako to neměl jako připravený, já jsem vůbec jako nevěděl, co mám udělat, já jsem říkal a kurva. A potom řekl takový dungeon master trick, je to prej, který jako když někdo umře nebo něco se stane a vy to potřebujete nějak jako zahrát a nevíte, co s tím úplně, tak je dobrý na člověka dát nějakou marku. Jo, která něco jako bude svítit nebo něco takovýhleho a když nevíš co s tím, tak to potom řešíš příště. Takže no. Asi takhle to mělo Laco připravený, to je jenom jako jediná backstory, který... Okay. Jinými slovy, jako bude to mít následky, my už jako něco málo víme, ale jako to nemůžeme říkat, že jo, protože to prostě chceme až jako sebe taky překvapený a jsem sám překvapený, co dál to bude jako dělat, že jo, jakože následky to očividně mít bude a jako to, že to řešíme, je podle mě správně, že jo, od začátku vlastně. Ono jako vlastně to byla první věc, kterou já jsem Lacovi řekl, že jako, že tu budeme trošičku jako ctěný bič a on říkal jako jo něco, ale on sám jak říkal, neví, neměl to vymyšlený, takže on nás jako s tím jako musí překvapit, jak si myslím i sám sebe trochu, no, že to musí je myslet. No. No sám sebe pro boha ne, to už musí mít vymyšlený. někdy bullshituješ, no, takzvaně. No a teda, takže kdybys měl jenom spekulovat, jo, kdybys měl spekulovat, co ta marka... Já o tom nebudu spekulovat. Nebudeš? Nebudu, jako, protože nám něco Laco už řekl a já jako nemůžu spekulovat okay, ani. Okay. Dobře, to je asi k tomu radíme, k té otázce, co si myslíte, že znamená to tetování na zátylku. Jediný jako, že něco to bude mít spojení s soustěnou asi, no. No. No, to jako dává to i smysl, že je tam znak, jak se to jmenuje, ten jejich... No, ten dračí spár tam je prostě, no. No, ten znak jejich země a tak dále. No, a vlastně potom my jsme se, že jo, probudili v celé. Dneska, no. Na to. A my s neuvěřitelnou bolestí hlavy oproti Bejrovi, což podle mě bude možná mít něco společného s tím, že jsme umřeli a, no, jasně. A že máme tu černou marku. A, takhle, čekal jsi, že nás okamžitě hodí zpátky do hry potom? Potom se ne, a bylo to takový, jakože přímě jsem čekal, protože z toho, co nám Laco říkal, že co se týče jako lore, tak je tam nějaký jakože zásvětí nebo něco takového, jakože já nevím úplně, jak se to přesně jmenuje, on to popisuje v končině i jak to funguje, ale je tam prostě nějaký místo, kde seš jako ta mrtvá duše, někde v té knihovně mám takový pocit. A jako když tě má jako resurrectnout, tak tam probíhá nějaký jako soud toho, jako jestli vůbec jako se to povede, že jo. A tohle vlastně neproběhlo a já jsem z toho byl hrozně zklamaný, já jsem se na to vlastně těšil docela jako v ten moment, jo, jakože a najednou prostě jsme se probudili a najednou jsme hráli a to bylo takový jako hrozně rychle jako
všechno jako všechny myšlenky srovnat nějak, dostat se do situace a vlastně jako připravit se na to, no. No, jakože bychom si jako zažili něco jako Ulrik, že jo, vlastně, ten když... Já jsem to neviděl, jenom vlastně jako jsem pochopil z toho, co mi bylo jako řečený, jak to jako funguje. No, ale co vám říkal, že jo, že nějak jako tam to bylo i z toho důvodu, když jsme se o tomhle tam trošku bavili, že to bylo z toho důvodu, jako že Ulrika, tam byla nějaká dlouhá doba, než ho jako oživili. Že naše ty postavy museli oživit nějak jako asi rychle. Myslím si, že tím třetí levelovým spelem, že jo, který do minuty nějak jako je schopný zvednout, co vlastně i má Evan. Takže jako tímhle s tím nějak jako jestli to stalo. Já jsem se na to taky jako těšil, jsem doufal, že právě třeba to jak jako Evan je klerik, že jo, no. Že tam bude nějaký jako pokec s Bohem nebo něco takového. Víš, jako s mocným stavitelem, říkáš, s mocným jo? Stavitelem. Stavitel by se postavil a ale to jako neproběhlo, no, takže to mi bylo jako líto. No, mě to jako vlastně mrzelo, jako to, že jsem si jako neužil ten, jo, když jsem sakra umřel, tak já to chci mít ze vším všude, jo, nejenom prostě pak najednou se probudíš, jako to je jako... Jasný, no. No, ale probudili jsme se teda jako v celém, každý z nás, ve vlastní. A zjistili jsme, že jsme se probudili vlastně v... Jak se jmenuje to? Ne Osidlina. Ne. No v Utesině. Utesině, tak. V Utesině, kde na nás už čekala i naše loď, na který jsme si teda potom postupně zapracovali. No jasně, no. co na to říkáš? Vlastně byla vůbec tvoje postava, ptá se na to Tom Craft, neb Arthur Eisenman, někdy v báni? A když tak jako za co v minulosti? Já prostě, sorry, ale já jako tohle se dozvíte. Jako už jste se dozvěděli při hraní, že to není první návštěva vězení Alfredova, stejně jako Madyho, že jo? Takže jako, ne, není to poprvé a dozvíte se víc. Jako, sledujte nás dál. Pro Evana to... Počkat, jak to vzít? Nebylo to poprvé v celé, ale bylo to poprvé, co byl zavřený v celé. Takhle bych to řekl. Tak vzhledem k tomu, že jsi nám jako odhalil, že jsi jako inkvizitor, tak to dává docela smysl. Prostě jsi tam byl z jiného důvodu v těch celách většinou. Přesně tak. Z toho obráceného, no, řekněme. Z toho obráceného důvodu jsem tam většinou býval. Jsem si tam šel pro svoje hračky, no. Často. Každý tomu říká jinak, ale dobře. takže takhle. Jaký byly tvoje první myšlenky? Jako jsme ve vězení, jsme teďka teda v Utesině. No, co všechno se vlastně stalo a jak to, že jako žijeme, že jo, je ta první myšlenka. A potom jako, co se teda vlastně stalo a začalo mi pracovat hlavě jako, jak byla ta past vlastně koncipovaná a na koho, jakoby. Ale to je, že jakoby v mý hlavě, ale ne jako, že jako když jsme dostali tu informaci. Já jsem stejně musel počkat, až mi ji řekne Bejro, že jo, protože ji prostě jsem ji nevěděl, jakoby, no my jsme ji nevěděli, že jo, a čekal jsem, jestli nám ji vůbec řekne, jako, abych na to mohl reagovat nějak, že jo, to je prostě... No a jako tvoje myšlenky většinou potom byly, když už teda jsme se nějak jako rozkoukali, že jo, viděli jsme, jak tam jako procházeli ty bachaři a potom vlastně oni nás, najedli jsme se teda nejdřív. No, že to bude zatraceně složitý, že jo, protože jestli nás tam dokázali dostat vlastně a jinými slovy, mají všechno pod palcem a ví o tom, že tam jsme a mají ohlídaný asi nějaký způsob, aby jsme prostě neutekli, že jo. Takže tím se ti zúží vlastně ten okruh těch možností strašným způsobem. Je rozdíl, když tě zavřou, prostě random za to, že někde, já nevím, ukradneš něco na trhu, chytnou tě a dají ti do vězení, že jo, tak prostě nepočítaj s tím, co všechno třeba umíš, jo, ale tady oni přesně ví, koho zavírají a kam je zavírají, takže budou mít zatraceně pojištěný, aby jsme měli co nejsložitější únik. Vlastně nám okamžitě obou dvou nám hodili ty pouta magické na ruce, kdy nemůžeme kouzlit, nebo takhle. Naše postavy to ani nevyzkoušeli, ale jako já jsem to ani za Evana nechtěl zkoušet, protože jsem věděl, že... Já jsem z těch chvíli hrál teda s tou myšlenkou. Já jsem si těch hrál chviličku, ale pak jsem si říkal, tyhle, kdyby náhodou to prošlo, já zakouzním, ještě nás naskáče další hromada. Ale já asi očekávám, že to bude jako na... Já si myslím, že to potlačí tu magii. Potlačí tu magii, jako... no. Hele, tady dotaz od Kakapuda z chatu. Je Alfred a Evan naštvaný na Bejra, že posmíváním se magičům, až vyreagovali, vyrageovali, je v podstatě zabil?
já si nemyslím, že to tak vnímají, že to prostě jako, že navíc on stál úplně jinde, takže to vlastně nevytriggerovalo vůbec, že jo. Jakože ten trigger byl na tebe tak jako tak, protože ty si pro něj byl ten caster, který to vlastně poslal. A on by dostal v ten moment, že u toho, u té sochy, takže byl jako úhlem, byl úplně jako jinde. Kdyby tě opravdu vytriggeroval, tak to pošlou na něj, že jo, ne na... Ne na nás. Hele, kaka půjde, já to mám tak, že Evan spíš než na Bejra je naštvaný tady na Alfreda. Jo, protože vlastně hlavní důvod, proč se celá ta pasta jakoby sklapla, bylo to, že Alfred zakouzlil tu magii jako s tím ohněm, že jo? Tak jsem použil jenom cantrip, jsem použil, že jo? No. Nic víc. Jenom cantrip, slyšíte to, jo, ty vole? Já toho moc víc nemám teda mezi náma, ale ano, byl to cantrip, no, byl to jako control flame to byl. Control flame, přesně tak. A tím vlastně to bylo to, co spustilo tu past, okamžitě se začaly ukazovat portály, by začaly vylízat, že jo, ty BBU, nebo co to vlastně bylo, oni říkali jinak. Minule jsme slyšeli i to jméno, nějaký ty letci, ne, nebo to možná bylo ještě něco jiného. No, prostě tak ta speciální jednotka... Lítavci. No, teď speciální jednotka nás vlastně vyskákala, takže z Evanova pohledu... No, ta nás nevyskákala, o lítavcích mluvil ten NR, že jo, že po nich jdou, ale po nás šlo normálně BBU, to bylo jako... No já si myslím, že to právě nejsou BBU, jako to, co jsme jako pochopili no, doteď. Je to skorumpovaná část uvnitř BBU. Myslíš? Protože my jsme minulé... Jednoznačně. V minulosti vlastně řešili, že BBU jsou jakoby normální ty policajti, ty soldiery. Jo, a potom vlastně máš ještě jednotku právě ty magičové. Ano, jako existuje, ano, že jako... Nějaká secret police prostě. No, je prostě jako něco jako prostě tajná policie, která jako loví mágy, že jo, a jako je pod BBU v podstatě. Jo, jakoby, ten tam Craft říká bdělí, že se jim no, říká. Ale měli by být pod BBU, že jo. Já jsem to pochopil tak, že vlastně jsou jiná složka, že BBU o nich ani neví. Že tak nám to bylo dobrý, prezentovaný. Dobrý, je to možný, že to tak je, nicméně jako je to státní orgán, který je prostě částečně zkorumpovaný. Taká prostě KGB, takový trošičku, jakoby, ale ještě secret. Ale jako dvojitý agent, že jo, v KGB, že jo, protože jako slouží severu, očividně. Jo, přesně tak. No a takže jako Zevanova pohledu za to může Alfred, no, takže jestli na někoho je naštvaný, tak na Alfreda. Ano, jakhle nehádám se o tom, že to nemá být BBU, já jsem pak pochopil, že to má být jako pod BBU ta složka, ale to je jedno, prostě je to asi je to vedle prostě jiný úřad, ale jakože... Hele, potom Denny tady má dobrý dotaz, nemusíš na ně odpovídat. Nebyl Alfred v Železíně za vraždou ve vězení a pak se dostal k Ceslovovi a začal pracovat jako jeho dvojník? Velmi správně. Kdo dává pozor, že? Já se dává taky pozor, ano. No, Danny... Máš jako bludišťáka. Danny bludišťáka. A potom tady Plamínek se ptá, využije Alfred z toho démona, který ho utnul? Teďka nevím, co myslíš. Myslíš já asi toho... Já jsem ho utnul. Myslíš toho 12-stokovýho, že jo? No, to nevíme, co to je, že jo, ale jako mluví to ke mně, takže... Nevím, uvidím, podle jako situace, no. Možná jo, možná ne, jako je to dost jako divoký, že jo, s ním, jako jestli řekl, že požere svět, tak jo. Ano. To není úplně jako... Kámoš. Na pivo. Hele, Tepek, ten elf vězení říkal, že se taky nějak jmenuje, ale už si nepamatuju. No, jo, ten možná říkal, že jsou to právě ty velký dý, ty bdělí, nebo no. Jak se jmenoval, no, ten... Jo, velký dýn. Velký stavitel, by se měl zjistit nejdřív, kde je velký. Dobře, a pak vlastně... To měl zjistit Mady spíš, ne, jak je velký. To je taky možný. Toho to možná bude docela zajímat, mám takovej pocit. A k tomu démonovi nebo k tomu polobohovi se ještě dostaneme. Já bych tady potom měl dotaz od Izu a Mezu, který se na Discordu ptal. Jak se vám pojede na stiletu, tedy pokud se na ní dostanete, když teď víte, kdo a jak ho stavěl? Co asi naráží na to, že vlastně potom nás že ho vyhodili z těch cel a došli jsme k stiletu a začali jsme na něm pracovat. No, o to nejde, já myslím, že ta otázka je položená tak jako, jak se nám pojede na stiletu, když víme, jako kolik mrtvých lidí a jakých lidí vlastně na tom umřelo, že jo?
jako víš, jako tenhle ten pocit toho, že to je vlastně jako loď postavená jako v krvi jiných, když to tak řeknu. Jestli já můžu za Evana, tak jako Evan vlastně to věděl už od té druhé epizody, kdy jsme byli se Standou, kdy jsme šli na to interview, myslím v tom... No to nám tam říkal všem. No, že tam vlastně umřel už 100 Bolmiřanů na tom umřelo. Hele, pro Evana to je úplně normálka. Jako oni jsou v podstatě taky jako diktátorship, Eneři, že jo? A tam jako nechovají se tak strašně, ale normálně jako pracovní kempy, si umím představit, že tam jako fungujou prostě levná práce, nebo ty lidi, kteří prostě jsou v tom žebříčku, v tom kastovním žebříčku, nebo jak tam pozvat, nazvat u nich, nevím přesně, to mě když tak jako Laco může potom skorigovat, nebo někdo z diváků, kdo ten lore má načtený víc než já, tak si umím představit, jako, že tam normálně funguje a pro Evana to je jako v pohodě, no. Pro Alfreda? No, tam přemýšlím, no. Já si myslím, že z toho bude takovej, jako... Že dřív by to bral úplně jako whatever. Jako prostě, no tak jako... Umřeli tam lidi, no. Ale teď to už tak úplně není, že se v tomhle taky trochu jako mění. A hlavně spíš bude zajímavý plavit se vlastně na té lodi s tím kapitánem a z velké části bolmerskou posádkou, že jo, která tam bude. Jakože to si myslím, že bude daleko větší oříšek pro něj, než jako ta historie. Jakože on na tom nic jako reálně nemůže ani změnit, protože všechny osvobodit z toho tábora nemůže, ani takovej není, aby to udělal, že jo, ale a reálně si to uvědomuje, že na to jako není žádný způsob, jak by tohle šlo jako docílit ani diplomaticky, nebo jakýmkoliv jiným způsobem, jako, protože je stejně pošlo jenom stavit další jinou loď, že jo. No a takhle, když se bavíš o tom, o té plavbě s Bolmiřanama, jak si myslíš, že, že se to bude vyvíjet? Jako, protože přece jenom ty Bolmiřani teďka jsou prostě v tom Bolmiru. No jasně. Jsou nějak zavřený prostě... tím, jak na ně všichni donášejí. Zajímavý, no, to bude hodně záležet na tom kapitánovi, že jo? Protože kapitán jako takovej bude hodně určovat, jako jakým způsobem bude řád na té lodi nastavený. Většinou to kapitáni tak dělají, že jo? Že mají prostě nějakým způsobem, jako, že oni jsou ten stát na té lodi, že jo? Oni mají ty pravomoce vlastně jako říct, co se bude dít a nebude dít. Ale zároveň jako bude mít prvního důstojníka Alfreda, měl by mít prvního důstojníka Alfreda, že jo? Který jako není Bolmiřan a jako ta posádka nebude jenom Bolmir. Že jo? Takže je to takový, že si myslím, že to nebude úplně jak v Bolmiru, ale nebude to žádný jako nic jako veselýho, abych řekl. Až tam bude hrozně záležet, jak se bude vyvíjet ten kapitán jakoby spolu s náma, víš, jakože je to válečný veterán, takže tebe jako bude nenávidět každým coulem od začátku, že jo? Prostě jakože... Jo, no, NRF. Jakože s kým válčil, že jo? Proti komu válčil, jako logicky, jako kde byla ta válka, že jo? Já za to nic nemůžu! No. A takže myslíš, jako, že by si... Nebo takhle, má Alfred nějak v plánu třeba toho kapitána, jak jsi říkal, že se bude vyvíjet, nebo i tu posádku nějako... tahat na svoji stranu. No jako zmanipulujem, to... jasně, že to je o tom, jako zmanipulujem, že jo. budeš štítit tím směrem jako u toho Standy, kde jsme mu jako ukazovali, jak ten Bolmir je špatný, jako ne, všem lže. To si myslím, že nepůjde, protože Standa není válečný veterán, že jo. Standa vlastně jako svým způsobem byl pro nás jako prostáček, který jako vlastně jako byl zblbnutý tím systémem, ale jako člověk, který je válečný veterán, už viděl, co se děje mimo. Vlastně ten systém chápe, jak funguje pravděpodobně a je v něm kovaný, že jo? Je v něm vlastně jako vyrůstal v něm. To je jako kdyby si řekl prostě, přemluvíme na svoji stranu ruskýho armádního generála, jo? Jako tak takhle jednoduchý to bude. Takže ta manipulace bude muset být daleko složitější a daleko jako náročnější v tomhle tom. A máš nějakou představu, jakým směrem tam bychom měli jít? Nebo... Já jsem zvědavý, jak ho rozehraje Laco. Až podle toho se budu jako rozhodovat, co s tím dál, nebo jakým způsobem jako to budeme řešit a jakým způsobem ho zkusím jako vlastně jako se dostat do té pozice, kdy ho jako budeme třeba nějakým způsobem jako kontrolovat aspoň částečně, že jo. Protože my budeme muset, jako aby jsme jako třeba určovali, kam se popluje, že jo, nebo takovýho něco, tak jako budeme muset mít nějaký slovo na té lodi. No, já jsem jako nad tím byl přemýšlel a tady si myslím, že nějakou svoji roli může odehrát Evan, protože on vlastně ten background má vojenský. Jo, takže z tady z toho ohledu by si mohli trošičku jako rozumět. A na druhou stranu, jak říkáš, no, tam to bude hodně záležet prostě na tom, jak tohle co jako rozehraje. Jaký bude, jak moc vlastně jako
Víš, on taky může být jako klidně jako člověk, který, já nevím, pamatuješ si toho diplomata, že jo, kterýho jsme potkali v tom hraničním městě, že jo, tak jak tam měl ten svůj barák, jako prostě ví úplně, jak ten systém funguje, má to všechno jako na háku a užívá si ten život, že jo, ale tohle nebude pravděpodobně on, tohle bude jako zatvrzelej voják, aspoň jako si to myslím, z toho, co nám ho jako zatím popsal. Možná navenek, otázka, jaký bude jako uvnitř, ale to jako se nedozvíme jako třeba půl roku, si myslím, no, jako to je jako, bude chvíli trvat, než se mu dostaneme pod kůži, aby jsme jako buď toho, buď to pod kůži Díkou, anebo pod kůži jako, teda cože, Rozumím, jak tady někdo píše, když nezmanipulujou, bude spoura. Jinak teda SWOT.cz, moc krát děkujeme za 14 měsíců a všem ostatním, který normálně sabujete, bitujete, já nevím co všechno, moc krát děkujeme, jste úžasný. Jo. A pak je tady další dotaz, který jsem se chtěl dostat. My jsme se totiž probudili z jednoho člena posádky v uvozovkách, a to Dereka. No. Kde si myslíte, že je Derek, se ptá Akor. No, to je dobrá otázka. Protože jediný, kdo o něm věděl, vlastně je Standa. Krom nás. A v podstatě celou dobu jsme ho sebou tahle jako přítěž. Nebyl oficiálně nikde zapsaný. To znamená, on mohl klidně zmizet na severu. A nebo ho má jako Bolmir jako takovej a vzali ho jako vyloženě, jakože ho oficiálně, aby ukázali práci, tak jakože ho, že aby jako si zajistili kredibilitu ty, který nás třeba jako nějakým způsobem jako čapli, tak ho třeba odevzdali úřadům a předali ho úřadům jako dalším, víš, jako aby z něj získali tu mapu, jako ten zbytek té mapy. Takže myslím si, že spíš to je ta varianta druhá, kdy oni ho nepotřebovali na sever, protože oni mají Teodora, tam není důvod, aby ho měli na severu, a spíš si myslím, že ho vzali a dali ho Bolmiru, jako svým nadřízeným, aby z něj tu mapu dostali dál. No a nebylo by to jako ta nejlepší překážka, co nám tam jako ctěna může hodit to, že ale ctěna, nevznáme mapu? Kdyby chtěla ctěna potopit styleto, tak to udělá jako jinak, že jo, asi. Ne, já nemyslím, potopit styleto, že jako nám vezme mapu. Víš, protože máme jenom dvě části ze tří. Ta dokud, pokud Evan najde svůj kufr železný, protože tam ty mapy máme. Jo, to je ještě otázka samozřejmě. Ale máme dvě třetiny a vlastně když nám nedá tu třetí část, tak jako my plujeme trošičku na blind, že no. Jo. Takže to si myslím, že jako na druhou stranu oni kdyby si ho stáhli na sever, tak by hodili nejenom nám, ale jako celýmu jehu prostě největší klacky pod nohy. Jo, že vlastně potom jako jich nemá jak získat. Hele, kdyby to chtěli překazit, tak jsme byli mrtví a zůstali jsme mrtví. Jo, jako jim se podle mě jako vyplatí nějakým způsobem zároveň z nějakého politického důvodu je pro ně výhodný, aby jsme ještě teďka žili a možná i vypluli. Jo, jakože ono je taky otázka, jestli jak pevná je třeba jako ta Severní aliance, víš, a jestli jako strašení jako Bolmirskou flotilou třeba jako, nebo styletem jako takovým není vlastně super věc na to, jak kontrolovat svůj vlastní stát, byť to jako, já teď jako myslím fakt jako ve velkém obrazu, jo, jako když seš jako ctěná a snažíš se kontrolovat svoji říši, nemáš všude jenom podporovatele, je to takový, že se snažíš využít každý možnosti, jak ten národ dál jako kontrolovat, že jo, a prostě to, že styleto vypluje, že jo, tak je jako skvělá věc, proč udělat nějaký akce třeba u sebe, nebo jak upevnit svoji pozici. Ono jako tyhle ty drobnosti tím můžou mnohdy jako daleko víc pomoct, než když je úplně zatneš a vypluje jenom tvoje loď vlastně. Já to smysl, no. Grepy se teďka ptá, jaké datum máte těch? Já si myslím, že to nevíme, ne? Nevíme. Já si myslím, že Laco to neřekl. Neřekl, může to být jako 2-3 dny v teorii, nebo to může být klidně 2-3 týdny, jako od té doby, co jsme jako vlastně umřeli. Jo, takže nevíme, nemáme šajnu a myslím si, že se to jako možná dozvíme, až když vylezeme z toho vězení, jako. No. Dobře, vlezli jsme teda na tu loď, tam jsme si chvilečku jako pracovali. A tam pro tebe, pro tvoji postavu se stala jako velká událost, vlastně. Kdy najednou ty jsi měl zase vizi. To už mě jako provázalo několikrát, že jo. Přesně, poprvé v kasínu jsi měl tady 12-kovou vizi, pokud si pamatuju správně.
A teďka si to měl tak, že najednou si neviděl jenom nějaký ty rybičky, ale viděl jsem toho víc, že jo? Viděl jsi prostě všechno po 12. A potom k tobě promlouvala nějaká entita, která... Čiči? Tam mi jenom píše teďka... Píše Mla, co víš, tak přemýšlím na co... Řeknu, že schválně to neřekl, schválně neřekl to datum. Jo, jo, dobrý, dobrý. No. Jo, takže ty jsem vlastně měl toho nějakého toho poloboha. My to nevíme, no, takže to je super, že jo, prostě je to. Nějaký toho poloboha, který ho vlastně on k tobě mluvil a řekl ti, že s tebou... Toho jako... poloboha, počkej, jako... Nějakýho démona, nevím, něco. Hele, něco. Takhle, jako v končině to funguje tak, že pokud seš warlock, tak máš takzvaný jako mladý bohy. Ne žádnýho poloboha. Tak já tomu říkám, mladýho boha, tak to myslím, že to je, jo, umluvám se. Ne, jako, máš starý bohy, který mají, že jo, povolání jako je klerik právě, anebo, což je vtipný, tady mimochodem. A nebo některý tam mají ty starý bohy ještě další tyhle sty. Paladin nebo něco takového bude mít. No jako klerik, no. Paladin podle mě a to je asi všechno, ne? No. Já si myslím, že jo, protože ty jsou ty, co vzdívají ty starý bohy. No, vlastně to byl Darkan minule a teďka já. No jasně, a pak máš ty, který mají že jo, ty nový bohy vlastně a to jsou že jo, právě jako Warlock a podobně, no. Takže... No co, takhle, co si o tom myslíš, 12, co to může být, hele, podle tebe? Jo, z toho málo, co víme, a z toho, jak moc jí do nás hustí, věřím tomu, že kdybych řekl ano, tak to bude jako neskutečný, jako neskutečná zábava, protože to má očividně připravený tohohle z toho patrona hodně. Jakože, když se skouknul, že jo, na klidnou hladinu, když se koukneš na všechny ty vize, tak to je patron, který ho má pravděpodobně jako vymyšlenýho úplně suprově a bude se s tím hrát, takže jsem na to docela jako zvědavej vlastně. A na druhou stranu si říkám, jako chci ho opravdu nebo ho nechci, že jo, jako bude to nezbytně nutný a šáhnu po něm, nebo je to moje, bude to moje touha pomoci, nebo co to bude, jako co mě jako při mě konečně se vybrat, jako toho patrona. Takže zatím jako říkáš, není to úplně tvůj typ. Jako teď jsem ho utnul, protože teď se s tím musím jako vyrovnat, že jestli jako chci nebo nechci, jako vlastně, jo. To je jako takový to jako, že je to jako očividně obrovská moc, ale. Jo, to ale je ale obrovský ale zatím, že jo, protože prostě... Sežeru celou zemi. Dobře, Tom Kraft se ještě ohledně tady z toho ptá. Existuje patron, kterého by Alfred nikdy nechtěl, když vypustíme možnosti jako Sakár a Mstitel? Jako v nějaký třeba myslím, charakteristiky. Já myslím, že Mstitel je jediný. Který jo, jako v tenhle moment, tam kde je jako Alfred, tak Mstitel je jediný, který by nechtěl. A říkám to jako úmyslně, tak jak to říkám. Ze všichni. Okay, takže jako jediná taková charakteristika je prostě jako, že ti leze do hlavy takovým způsobem a že tě prostě jako kontroluje. Že to prostě nechceš, aby tě někdo kontroloval. Ale tak tam bude vždycky nějaký jako druh té interakce, tomu nezabráníš, jako spojíš se starou entitou prostě, která je tak mocná, že kdyby chtěla, tak zmizíš. Jo, a jako tam nemáš na výběr, jako že tam nějaký druh kontroly bude. Otázka je, jak to bude jako jednostranný, jo, jakože. Takže jinak jako žádná charakteristika, která by ti jako na patronovi vadila jako tak moc, že by si s ním nemohl jít do toho, není asi. Že jinak ti teďka jako reálně jde spíš o to najít si jako mocného patrona. No to nevím, že jo, jako ano, teďka jako Alfredovi jde o mocného patrona, jako ano, protože ví proti komu stojí, ví, že stojí proti Teodorovi, Ulrikovi, že prostě tam jako jsou ty, který zná, ví, že jsou poměrně jako silný a musí být sám silnej proti ním. Zároveň ví, že tam je právě Mstitel, že jo, někde, který ho jako má v hledáčku taky. Jo, to znamená, to byl ten rozhovor s tím džinem. Dokážeš zabít draka? Ne, tak čau, že jo. Z tady toho důvodu jsem se přesně ptal, že jo. Z tady toho důvodu jsem se přesně ptal. Jakože měj se, že jo. To je prostě jako... Nezájem. No jasně, nezájem, no zdar. Bude vzdát. Že reálně jako hlavní priorita je prostě moc, abych byl schopný zabít draka. Beru.
Jo, tak, ale takže jsi nelitoval teda toho vůbec, že jsi z toho patrona jako džina jako patrona. Ne, mě to fakt jako baví hrát bez něj, musím říct. Jakože to je výzva jako prase. Jakože na jednu stranu jasně, jako já se tak hrozně těším, až dojde k tomu momentu, kdy ho budu mít a začnu ho používat a bude to prostě epický jako prase, protože ty konec konců ty varloci jako jasně, těch spelů kastnou dva spely a končí, ale takže ale jako jsou to sakra silný spely, že jo, prostě je to jako hodně vysoko nahnaný ty spely, takže to podle mě bude jako zábavný, jo, tohle z toho. OK, no. Ten moment, kdy dojde k tomu, jako řeknu jako, že jo. No, jasný. No, tak budeme pokračovat teda. Tady ta část o tom patronovi. Kdybyste ještě měli nějaký další doteční dotazy. Takhle, Hatáček se ptá, myslíš si, že to je Sakar nebo ne? Ten jsou 12. Myslím, že ne. Věřím tomu, že ne, protože Sakar mluví jinak a používá jiný věci k tomu, nebo jako jiný typy, že jo. To už jsme taky měli sen se Sakarem. Jako on využívá jako jiných pocitů nebo jinýho typu komunikace. Jo, a zároveň jako on nechce jako sežrat celý svět, on chce jako ovládnout. Decánko přetvořit ke svýmu jako pohledu, že jo, nebo ke svýmu jako stylu. Okay. No a teda vlastně s tím patronem, co já jsem vlastně, co tam bylo zajímavého dalšího během tady z té části, tak vlastně Evan se tam potkal s Enerama, s nějakou konklávou, která se teda... Enklávou. Tak. Enkláva je prostě malá odčleněná skupina, jo, jenom aby se jako to pochopil. Děkuji. S enklávou, se kterou vlastně, který se schovávají v tom přístavu, který jako Bolmir po nich jde. Ale nějakým způsobem jsou asi navázaný na rozroje z toho, co jsme jako pochopili, nebo z toho, co jsem pochopil já. Ale byli jsme schopni komunikovat odezdíráním zrtu. Což teda nevím, jak je to vymyšlený, že tolik Eneru umí odezírat zrtu, ale asi pokud je nějaký spy agent, něco podobného jako já, třeba jenom jinak třeba, tak to asi dává smysl. No. To jsem měl podle mě kliku, protože Laco si tam myslím házel na to, jestli tě jako rozumí nebo ne. Aha. Já mám takový pocit, že tam proběhl nějaký hod kostkou v průběhu toho, kdy jste debatovali, jako jak s ním chceš jako mluvit. On zaněl kostkou a vyšlo to. A že jako si měl vlastně vlastně měl jako štěstí, no. Jako. Já jsem tak velký. Rick je tak velký a já jsem tak malý. Mám jenom 1,79 m, takže až na vlasy. Vlasy mi předávají vždycky tak 5 centiáků. Sorry, no. měl spíči kliku, říká Laco, že by byl schopný odezírat zrtu. Tak vlastně s tím jsme si nějak jako nahodili komunikaci, že by nám byli jako schopní trochu pomoct. Udělat třeba nějaký bordel při tom, když půjdeme od lodi nebo půjdeme k lodi. Ale vlastně víc jsme od nich nezískali. Potom teda den potom, když jsem se s ním bavil, tak jsem mu propálil, že my jsme vlastně ta posádka toho stileta. Ať se zkusí jako dát do komunikace s tím kapitánem, který tu loď by měl vést, který by o nás měl vědět. Ale nějak to jako dopadlo tak, že prostě byli se o nich jako dozvěděli. Jak si myslíš, že bychom jako mohli už víc využít? Myslíš, jako já si myslím, že reálně jako no. Zdrhnout nebo respektive využít nějaký jako takovýhle jako věci je největší kravina, co bychom mohli udělat. A myslím, že to taky neúplně není ono. My potřebujeme jako aby jsme se dostali do kontaktu s někým, kdo nás tam opravdu dostane jako posádku, ne jako vyloženě jako my tam nemůžeme ani přijet, protože nemáme svoje věci, nemáme nic, že jo, prostě nemáme žádný oblečení, prostě jako jo, že a nemáme toho průvodce, který nás tam má dovíst, nemáme žádný papíry, žádný povolení u sebe, jo, prostě nemáme v rukou nic. A to vlastně jako není podle mě způsob, jakým z toho správně utíct, když tak řeknu. My tady opravdu musíme jako vymyslet to politicky a jakoby mluvením, jako diplomaticky, jak se z toho dostat, aniž bychom jako dělali takovouhle kravinu. No a pak tady vlastně další avenue, která teoreticky se dá použít, tak bylo potom, když jsme se už vrátili ten první večer zpátky do vězení, tak právě ten velký dýn. No jasně. Což je takový jako
vytěžovaný mukl, který vlastně má různý... Já bych nepoužíval úplně jako mukl. Já nevím, jestli víš, co to znamená. Já si myslím, že to je nějaký jako ten, co je v tom vězení, ne? No, jo, jenomže to je komunistické označení pro muž určený k likvidaci. No tak to možná je, jo? Z dolů. Víš, jako že jsou ranových dolů. To jako... Není úplně OK výraz. OK. Prisoner, jak se řekne? Vězeň, vězeň. No, tak. Tak, vězeň. On je politický vězeň, že jo? On tam jako, on, oni ho nechtějí zlikvidovat, oni ho tam drží, aby měli páku na toho jeho... Myslíš, že to je pravá story, nebo jsi to vymyslel? Já jsem na tím totiž přemýšlel. Já si myslím, že to řekl jako úmyslně a že to jako může být klidně pravda, že to není nic, co by tam nikdo kolem nevěděl, pravděpodobně, a je to jenom jako způsob, jak jim jako zapůsobit a vlastně jako říct, jako mám takový postavení, na který nemůžeš. Jo, prostě nic neskoušej vlastně. No a vlastně jako byl to elf, takže jsme vyslali Maddyho Bejra na pokecání si, který jako teda už propál, nevím jestli o mě vědí, že Evan je jakoby s váma spojený, ale určitě ví, že vy dva jste jako spolu. A jak, co nás asi pro ně bude čekat, je to, že ty půjdeš potom společně s Maddym právě za Velkým Dýnem. Jo. No. S prostořekostí Maddyho to bude určitě skvělý zážitek. To ano. No jak si myslíš, že tady Dýna můžeme využít třeba? Právě kdybychom se chtěli nějak jako diplomaticky dostat ven nebo tak? No, on nás jako nedostane z toho vězení. A myslím si, že by v teorii mohl zařídit jako... setkání se s tím kapitánem, v teorii by to asi jako dokázal nějakým způsobem, víš, jakože by mu dal, já nevím, by nějaký favor nebo něco takového by využil, ale to znamená, že bychom museli být něčím zavázaný, nebo pro něj něco už udělat, aby jsme jako tohodle dosáhli, že jo. Já si myslím, že ta cesta je přes toho kapitána vlastně jako takovýho, protože ten by v teorii nás jako měl chtít, aby jsme jako fungovali, čeká jako v podstatě jako na nás, ale otázka je, jak důležitý pro tu loď skutečně jsme, že jo, jakoby. My si jako postavy myslíme, že hodně, jo, ale jako reálně se může ukázat, že jsme pro něj prostě jenom tři joudové, který má na starosti a ještě ke všemu jeden z nich se mu cpe na prvního důstojníka, že jo, tak ježišmarie, jako. Jako jo, no. Jakože si prostě, když si udělali vlastní celou bolmenskou posádku, jestli to bylo lepší, že? No, pro ně, jako z jeho hlediska. No, jo to, ale jako, tam je potom ta otázka, jestli jako myslíš si, že je dobře propálit tomu Dýnovi, že jsme prostě posádka z tohleta, jestli to není nebezpečný, víš? Jestli no já mu to nechci propálit, to jako ani omylem, to, to je zrovna jedna z věcí, kterou jako by on byl schopný využít, jako jak proti nám, tak proti spoustě dalším lidím. A to by nám naopak spíš zavařilo, tohle, toho, že by právě. Jsme byli jako daleko víc hlídaný. Jakože... To, že se s ním chceme potkat, jako, nebo s ním se chceme sejít, je jako jedna věc, ale jako říkat mu, že jsme prostě posádka, na kterou se tady čeká, že, jako, a kterou všichni nenávidí v tom vězení očividně, tak jako, to není úplně dobrý nápad. Postavte nám tu loď, prosím vás, jo? Když u toho umřete, tak dobře. Chápu, takže ty bys chtěl jako s ním jako přes něj prostě dohodnout třeba nějaký ten meeting nebo takhle, no. No jenom se s ním setkat, no, třeba, jako a říct mu to, jako ukázat mu, že to jsme skutečně my, jako nějakým způsobem. No mě totiž jako zajímá, jestli nějak se povedlo, aspoň, že ty Eneři říkali, že byli propálený, že se na ně přišlo. A teďka je otázka, jestli byli schopní předat tomu kapitánovi ten vzkaz, nebo ne, že jo? A nebo Rozrojovi, že jo, to je taky otázka, jako že, jako, furt tam ten Rozroj jako hraje jako roli, pokud by dokázal kontaktovat stěnu, že jo, což jako... Si myslím, že by nějakým způsobem asi dokázal. Otázka, jestli na to má čas a jestli jako se to zrovna jako... A co by ta stěna s tím jako dělala podle toho? Myslíš Hněvku? Hněvku jsem myslel. Jasně. Přeřekl, myslel jsem Hněvku, no. To oni jsou sestry, že to už víme, tak... to už ještě tak, to jedna jako druhá, no. Že jakhle přes Hněvku, jakhle přes ty vyšší místo, no. Ano, jako jedině jako ze zhora, kdyby to přišlo v teorii od Rozroje, ale... Jako on sám říkal, že tam že ho nemá moc, jako moc, ale Hněvka by jí měla v teorii, takže to je jako ta jediná jako varianta jako jiná v tenhle moment, no. Protože koho jinýho, jako kohokoliv z důstojníků, co tam je, jako který to tam hlídají mezi těma vojákama, ty budou podchycený, že jo, těma agentama. Mantory, no. To je jako, co s tím, jako?
Bude totiž, je to bude prekérní situace tohle, minimálně, no. Ještě Laco vlastně, krom toho, že nám dal jako deadline na to, že zítra jsou poslední den, nám Enery pomůžou, tak krom toho vlastně tam ještě máme ten deadline z toho fatigu, že jo. Když prostě člověk jako pracuje exhaustion, a když člověk jako pracuje na té lodi každý den a blbě si hodí, což většinou jako hodit pod 15 na akrobaci, když máte jako postava minus 1, není nic těžkýho. No nula, myslím, že něco takového tam mám. Jo, možná plus 1, nevím, už se nepamatuju. Ty to máš, nemáš to nějak jako... Ne, no, to je velmi podobný to mám. No. Jako mě první den vyšel jako skvěle, že jsem hodil jako dobře. No taky, no. A pak jako... Už ne, no. Takže, a teď nás čeká to, co čekalo Bejra, že jo? Který měl vlastně jako už je na dvojice, že jo, teďka. Takže no, teďka už my vlastně na tu akrobaci pokaždý házíme s nevýhodou, takže no, jako to, že to hodíme, není 25%, ale pro mě to je nějakých už asi jenom 5%, no. Jo, nic 6,5 takovýho. Takže jako bude to tragédie, si myslím. No, mám nevýhody, no. Mě se taky hrozně líbí ten zapracovaný exhaustion do toho, že to je úplně superově vymyšlený. Jakože... Jako nelíbí se mi to jako Alfredovi, ale jako Rickovi, který to hraje ten systém, že jo, tak se to prostě líbí, tohle to jako myšlenka, jak je to udělaný. Mě tak jako zajímalo, jestli teoreticky vzhledem k tomu, že ta loď už měla být hotová a jakoby furt není, jestli náhodou by se nemohlo něco takového stát, že bychom si to odmakali ještě dřív, než bychom umřeli, takže by skončili práce. To je taková, ale to si myslím, že jako nehrozí podle mě. No to ne, to jako no. Stejně jako to znamená, že pak pracuješ na další lodi, že jo, to je úplně jedno, jako. Hele, pak tady Vortixan v chatu má zajímavý dotaz. Myslíte si, že Hněvka si chce podmanit jih a zaujmout místo ultimátního vládce jihu? Vzhledem k tomu, jak se chová a jaký postoj zaujímá vůči ostatním. Já si nemyslím, že to chce nutně Hněvka. Já si myslím naopak, že to chce jako spíš lidi pod ní, který reálně daleko spíš řídí ten Bolmir než ona. Ona je figura, že jo, vlastně, jako jasně, když něco řekne a řekne, ty se mi nelíbíš a umřeš, tak ty se jí nelíbíš a umřeš, ale myslím si, že daleko víc tyhle z té ambice řídí jako nějaký, nevím, jestli tam je nějaký koncil nebo nějaký něco takového prostě, ale jakože ty expanze jako nejdou tolik za ní, jako spíš za těma jíma podřízenýma, který to a jako řídějí. Z čeho to vyvozuješ, že ona chce, nebo ta struktura chce jako podmanit si ten zbytek jiný? To jsou totalitní státy. Reálně to jako neřídí ten vládce jako takovej většinou. Ne, to jo, ale jakoby z čeho vysuzuješ, že chtějí si podmanit ten zbytek toho jihu. Ne, že to jakoby řídějí, ta struktura, to je jasný. No tak to, že si chtějí podmanit zbytek jihu, je daný v té otázce. My to jako nevíme, že jo. My jako víme, že se chovají dost autoritativně vůči ostatním, že mají armádu, která je na úplně jiný jako úrovni, než mají ostatní, nepoužívají magii, což jako je něco, co jako ostatní mají zase proti ním. Jo, takže je to takový, jakože je to takový ten silný brácha, který je ale vlastně jako svým způsobem jako hloupej, nebo jak to říct, víš, takový ten jakože... Taky ten brute force, prostě. No, že jako z něj máš respekt, když se naštve, ale jinak jako kolem mě jako chodí po špičkách, že jo, všichni ostatní v podstatě, to je... A dělají si svoji politiku, že jo, to je... Já si myslím, že tam taky by ještě hrál totiž velkou roli to, že pokud by jako jich, pokud by Lomir by chtěl jako zabrat celý ten zbytek jihu, tak dost možná by se přestalo líbit i severním státům, který by najednou možná tomu jihu i pomohli těmi ostatními státům. Já se taky myslím, no, už jako teďka jsme se dozvěděli, že Asmán se vlastně jako trhá, že jo, od té jižní aliance, která vznikla na tu stavbu toho styleta. Zároveň nevíme, co se děje v ostatních státech, jakoby jihu, v tom zbytku, že jo, toho jako Talmonu a jsou tam ty ostatní státy prostě. Já nevím, to je... Nepamatuju se teďka, jak jsou, ale jo, jakože co se děje tam, já se taky nemyslím, že se jim úplně jako líbí chování Bolmiru v tomhle tom a jakoby ta dominance, takže ono to vždycky jako mít takovýhle postavení jako mezi těma státama je vlastně, že si na zádach sám kreslíš terč, že jo. Takže je to takový, že jako můžou jako si dovolit jako někoho obsadit, jo, jestli se jako budou chovat jako dnešní moderní Rusko, kdy prostě obsadíme Krym, že jo, tak prostě obsadíme Krym, protože jsme to řekli, ale ty ostatní státy to vnímají, že jo, a je nějaká hranice, kam až jako nechají jako jít, že jo, vlastně.
že tam se přesně jako může stát tom, kdo to takhle že byl prostě... problém jako s Čínou, že často no. v historii, že byly prostě nějaký různý velký státy no. a jakmile jeden začal moc expandovat, tak všichni se na něj svrhli, no, protože by kdyby zabral ten zbytek, tak najednou je moc silný. Oni jsou silní proti jednotlivým státům, ale nevěřím, že proti všem státům celého jihu jakoby byli schopní jakoby v boji obstát, jo? Že oni bojovali proti Enerům, že jo? Ale nás, nebo vlastně válčili s Enerama jako nejvíc, jakoby, ale to byl jeden stát, jo, a nebyl v tom ten zbytek, jakoby, jo, ten jako bojoval po jejich boku. A najednou by to mohlo být obráceně, že jo, že by všichni bojovali proti ním. A jakože je to politicky vlastně hrozně složitý, jako být na té úzký, tenký linii, kde vlastně jako víš, co si můžeš ještě dovolit a co ti ještě projde a co už je jako ten krok, který to jako z toho udělá jatka, že? Všichni na tebe skočili potom, no už. Dobrý, super otázka Vortexané, potom Plamínek se ptá, jak Alfreda bavilo vrkat do Bejra ohledně samičky ve vězení a jak se si užívali, že by si zařádil elf s elfem na manželské posílce? hezký dotaz. Jak je to bavilo? Ne, já jsem z toho hrozně užíval. Myslím, že Matěj pak taky. jsme se v tom jako našli, v té hře, v tomhle s tom. A vlastně jako nechtěně, jako svým způsobem. No já jsem že jsi tam úplně jako nahrál tomu Matějovi dřív, než on to jako stihnul. No jasně, že jo, to je prostě... Hezky, hezky. No, jo, jako já si myslím, že dobrý. Já si myslím, neměl by močit na slámu, kdyby to neudělal, tak ho to nechám rozehrát prvního. Ale v ten moment, jak jsem říkal, ty jak chceš. A pak tady máme dotaz od Izuamezu. Jak si Aleš vykládá proměnu Evana z Askety do Proutníka ve Flash Forwardu? Dlouhodobý vývoj / špatná influence Bejra / Alfreda nebo reakce na něco, co ho donutí přehodnotit náhled na život? A to je přesně to, co jsme říkali s Rickem, že já si myslím, že v tom Flash Forwardu jsme toho ukázali dost. Já samozřejmě mám vymyšlený jako plus minus, čím ta postava chce projít. Já myslím, no. že to řeknu krátce. Je to jednoduchý. Každou druhou neděli jižní vysílání Krotitelů draků zhruba tak půl roku dopředu, jo? Možná 3/4 a dozvíš se to. Možná i rok, jako. Doporučuju neminout žádný díl, může to být v kterémkoliv z nich samozřejmě tohle stalo. Je to tak. Jako určitě to, já si myslím, že tady tam, co jako řekla, se pro mě jako jasný, protože vždycky, když nějaká takhle postava jako má takovouhle velkou změnu, tak je to postupný vývoj. Jo, že jako nebude to asi nic, jako že prostě najednou, ha, a najednou, že musí tam jako nějaký ten postupný vývoj. Jako to je jediný, co k tomu řeknu, Izuamezu, ale vymyšlený to mám. Tak, dobrý, dostáváme se zpátky k discordovým otázkám a tak nějak obavení se o tom dílem. Já tady budu ještě pokračovat, promiň, v chatu, protože tady je dotaz, že hněvka je pro zničení srdce. Kdyby se to povedlo, tak by to byl asi impuls pro obsazení, jelikož ostatní magie mají jakoby výhodu. Pak to bude hračka se podmaní celý svět. A v tomhle s toho v podstatě souhlasím. A proto by vlastně jako pro ní mělo být jako klíčový, aby jsme se k němu dostali, že jo? Jakože my nutně nejsme jako ten linchpin, proč by se nám měli dostat, když jestli mají Dereka, jestli mají mapy teďka. Na druhou stranu jsme pořád zástupci taky jihu a ona s nima počítá jako se spojencema nějakým způsobem, kdyby k tomuhle došlo a chtěla obsadit ten sever nějakým způsobem třeba, tak bude potřebovat spojence, proto sám jako nedá, ať je Bolmer sebesilnější, tak bez dalších spojenců tohle nedá. Takže ona je bude muset nějakým způsobem jako udržovat jako v tom, že jsou zpřátelený, že jo. Ona prostě, to je to, co jsem říkal, to je ta tenká linie, ona prostě jako nemůže jí přešlápnout, nemůže vyvolat spor mezi jižníma státama vlastně, aby si ji udržela třeba na tohle pozdější fázi. Souhlasím, no určitě. Jakoby tam, já si myslím, že i Laco to jednou někdy řekl, že jako Lantara a Bolmir svým způsobem jsou jako hodně rovnocenný soupeři. Jo, takže kdyby Bolmir se prostě jako rozhodl jít na sever, chtěl tam dobít, tak to se prostě sám nezvládne. No jasně, no, nemá šance. Jako no. Dobře. Pak teda ještě, dobře, bavili jsme se o tom odchodu z toho vězení, tak Akor tady se ptá, myslíte si, že by se podařilo kontaktovat hněvku dálkově? Ne. Já si myslím, že taky ne. Maximálně přes toho rozhoduje. Jako Max přes jako diplomaticky rozhoduje. Ano, no. Ale ne jakože napřímo. Protože Evan ji nikdy neviděl, ty nemůžeš poslat sending, že jo? Jediný, kdo jsem jí vlastně viděl, jsem já, ale jako já to zase neumím, že jo? Tam víc jsme všichni blokovaný, takže
Smůla. Spíš ne, no, spíš ne. Jako měl bych si představit nějak, kdyby tam třeba Standa ještě byl v tom vězení s náma. Jako nějak jako se protlačit prostě přes Standu, přesto, že by on někoho viděl. Nějakýho známýho. Známýho, přesně. To si můžeme představit, ale takhle jako bez Standy se to prostě bohužel. No, bez Standy jsme tam sami a jsme jako v nepřátelském prostředí, takže musíme jako přemýšlet jinak, no, v tomhle s tom. Pak tady je zajímavý dotaz, teďka v chatu to tam padá jako velice hezky. Jo, jako líbí se mi to otázky, jsou hezky dělaný, no. Ikorio se ptá, jste si jistí, nebo Icorio, a myslím si, že Ikorio. Jste si jistí, že ty dvě party, které sledujeme, sever a jich, jsou jediné, které byly za srdcem vyslané? A jestli můžu, tak já jsem tady s tím přemýšlel. A Laco, nekoukej, když tak to vymaš z hlavy, nebo ať ti to když tak jako nevymýšlím něco, co si chtěl vymyslet, jo. Ale já si myslím, že ty skupiny jsou čtyři. A k tomu srdci, až se dostaneme za rok, tak z tam těch dvou dveří ještě vylezou další dvě skupiny. To si nemyslím. Uvidej. To si nemyslím, ale jednak by přišla jenom jedna, protože je to jsme podělali, jo, ale ale jako nemyslím si, že jsme, ano, nemyslím si, že jsme jediný, co je budou hledat. Otázka je, co třeba státy Mezimoří, jak na to budou reagovat, až se to třeba dozví, někde provalí, že jo, blbě, nebo něco takového, Mady se někde ožere a řekne to, že jo. Jak jinak. Nebo Teodor někde něco plácne, protože prostě bude mít jako dobrotivou náladu nebo něco takového, bude někoho zachraňovat. Koťátko ideálně. Takže otázka jako, kdo ještě další by mohl poslat jako loď, takovouhle výpravu, protože jako z těch států, kde jsme my, vlastně tam nikdo moc jako není, kdo by byl schopnej v teorii Eneři nějakou lítající loď by mohli vyslat, jako o který nevíme. A to by pak jako nedávalo smysl. Ale nedávalo by to smysl, že by se mě, podělali no. na styletu, no, že jo, no, prostě. No. Jako to, v tom, co mohl máš jako pravdu, že možná že jako z toho severu jihu jsme možná jediná posádka, ale já si fakt jako myslím, že ještě někdo já jako si z těch dveří vleze. Já jsem si tam mezi moří, že tam jako někdo ho bude hledat pravděpodobně taky, nějaký vlastní malý frakce, který na tom budou mít úplně jiný jako zájem, anebo nějaká tajná organizace, která prostě jako operuje jako nad těma státama, že jako mimo ty státy, řekněme. Jo, prostě jako něco jako byly právě jako byl Sakar a Bezejmený, že jo, a měl vlastně celou organizaci po celé jí arboře, tak prostě něco podobného, jestli tam je, já nevím, třeba pošlou svoji jako loď, nebo jako malou loď, že jo, něco takového. Tady chat jako má celou dobrou připomínku, že vlastně třeba někdo, kdo z těch dveří může pak vlíst, můžou být jako pomocníci Sakara, že jo. Jenom, že to nevíme jako postavy, že jo. No, samozřejmě, jako samozřejmě. To víme my jako hráči, jako že Sakar potom taky jde, ale... Dobrý, pak tady máme další dotaz od Tepek 2. A jste si jistí, že hněvka pro zničení srdce? Něco jí hodně dlouho drží na živu, je asi stejně stará jako ctěna. A technikou to zřejmě nebude. Právě, že to bude technikou. Já si myslím, že to bude tou technikou, že proto je zní ten robot, že jo? No, že je na půl robot vlastně, no. No. To tam jako bylo řešení, že obě dvě jako mají nepřirozeně jako dlouhý věk. Jedna to má díky magii, jedna kvůli mechanice nebo technice. Jinak Franskovi Rasiate tu odpověď jsme už odpovídali a Rick říkal, že mu nelituje toho, že si nevzal toho džina. No. Že jo? No. No. Jako víš co, hele, jakože já zas nechci, aby to bylo, je hele patron, tak se ho vemu. Hned hele další, jako hned vyměním, víš, jakože ta změna je poměrně jako zásadní vždycky, takže jako to, že jako řekneš ne, je podle mě v pořádku, si myslím. Víš, jakože... Spíš to naopak ukazuje, jsi jako, to... jsi jako někdo, kdo skáče od postele do postele, nebo jako, jo, ne, dobře, jako... to nebyl možná dobrý případ, máme Bejra, ale... ne, jako mně to přijde tak, že naopak jako Alfred má, nebo zná svůj nějakou hodnotu, jakože prostě nepůjde do postele s tím každým, no, jak jsi říkal, to je prostě, no. A já si myslím, že to tak jako sedí. Dobrý, Tom Kraft se ptá... Jo, proto jsem použil mu klub, že už jsme dneska četli. Aha. Vaše postavy jsou asi vcelku zběhlé, to už ve všelikých operacích, úkolech už mají plán, jak se z Muklu stát významnými členy posádky. To už jsme tak nějak nastínili asi tou diplomatickou cestou, ne? No, jako to jsme tady víceméně probírali a já zase nechci jako říkat, jestli tam je Laco jako všichni naše myšlenky, aby to nemělo tak jednoduchý námi zatit, protože mám pocit, že vždycky, když něco jako řekneme, tak on to jako aha,
škrt. A škrtne nám tu možnost, víš co. Takže pojďme jako... Jasný. Zdáleko. Určitě, určitě. Pak tady jenom dotaz ještě od Toma Krafta taky, když vezmu Evana z Flash Forwardu, zkoušel by zbalit bachařku Martu? Tady to asi můžu říct si myslím. No, jasně. Hele, sám od sebe ne, si myslím. Ale s flaškou něčeho. S flaškou něčeho a s tím, že jako parta potřebuje, aby to zvládnul. A myslím, nebo že by to sáskal. Nebo možná jako sáska. Asi si umím představit světy, ve kterých by do toho šel. Tak bych to řekl. Myslím si, že jich není hodně, ale nějaký určitě existují podle mě. A jo. dobrý. Tak, potom tady ještě dotaz. Když jsme se bavili o tom srdci z Azary, o tom našem hlavním úkole a tak dále. Vaše postavy jsou vlastně sesílatelé, kouzelníci. Jak souzní si jejich úkolem zničit něco, co magii tvoří nebo z velké části ovlivňuje? Já si můžu za Evana. Tak já si nemyslím, že Evan si myslí, že když zničí to srdce, tak jako skončí celá magie. Protože to vlastně nikdy nebylo nějak potvrzený, jako jsou nějaký takový jako dohady ohledně toho, ale často je to braný jako, no pro toho Evana to je braný z toho pohledu, že spíš jdou za nějakým artefaktem, který je schopný, který je extrémně silný jako magicky samozřejmě, a nejspíš jako pozůstatek nějaký tý bohyně, ale není to něco, co když zničí, tak jako tím zničí celou magii. Nebo ji zničí jenom pro některý. Že? No, přesně. To je ed 1. Ed 2, já už jsem to vlastně říkal i v té minulý backstage, když jsme tady byli s Matějem i s Lacem. Evan nemá úplně plán to srdce zničit. Jo. Co Alfred? No... Alfred to teďka úplně jako neřeší. Alfred to bere jako věc, která je jako teďka řeší trochu jiný problémy, ale Alfred to bere jako věc, která je někde v budoucnu, o který vlastně skoro nic nevíme. Víme, že jako on se uvědomuje, že by ho neměl dostat do rukou někdo, jako je Ctěna právě. Ale zase na druhou stranu si není ani jistý tím, že by ho měl dostat do ruky třeba Rozroj, že by to nebylo stejný jenom na druhé straně. Takže jako tohle se jako uvědomuje nějakým způsobem, že prostě v rukou silného mága by to mohlo být zatraceně nebezpečná věc. A na druhou stranu furt by ho jako neví, jako nevím, jestli zničit ho je dobrý nápad takhle prostě, jo, ale jedu tam s tím, že jako jsem součástí výpravy, která ho má zničit a aktuálně to tak Alfred prostě jako vnímá jako fakt, který prostě jako je, ale uvědomuje si někde prostě uvnitř sebe, že jako si není jistý tím, že jako vlastně žádná z těch variant, které teďka jsou před náma, není jako dobrá, jakože ani jedna se mu jako nelíbí, že jo, jakože svým způsobem, jakože to už bylo vlastně vidět v tom sněmu, že jo, po té druhý se Ty jsi do toho vlastně šel jenom z toho důvodu, jestli si pamatuju správně, že jako... Já to mám jako pomstu, že jo, v tenhle moment. Já si jedu, jako v tenhle moment si Alfred jede pro Teodora a pro Ulrika, že jo. Takže všechno ostatní je takový, jakože, jako respektuju to, je to prostě ten důvod, proč jsem tady a proč jsem ještě naživu. Ale jako můj motiv je, že jo, tyhle ty dva v podstatě. Ikorio na to říká, on takový Alfred taky bude silný mák časem, že? To se uvidí. To nebudu předbíhat. Jak jsi říkal, že v rukách silného mága, víš? Rozumíme. Dobrý. Pak tady dotaz od Regio. Otázka na Aleše. Evana hraješ úžasně. Čím nebo kým jsi se pro něj inspiroval? Ježišmarja, to mi normálně... Já nevím, kde si takovýhle věci mi lidi můžou říkat. Už tak to s ním bude nevydržení, prosím vás, ne. Už takhle je to občas náročný vzadu, ale nevíte, jako, ale... Je to náročný. Mírně. V každém případě, Regi, děkuju. Jsem rád, že se ti to líbí. Čím jsem se jako chtěl inspirovat v první řadě je to, že jsem nechtěl hrát takovou jako ukecanou postavu, jako jsem hrál často do té doby, když nepočítám teda toho Krona, který jako byl taková postava úplně z jiného soudku. Takže jako by to byla první věc. A
Já jsem to teda jednou říkal, my jsme minuli v backstage, jo, ale já jsem se inspiroval jako vším možným. Já jsem se inspiroval trochu Raistlinem, což je takový jako knižní mák, jeden úplně úžasný z Dragonlance, myslím, že to je. No, jasně. Potom jsem se inspiroval trochu jako sám sebou, inspiroval jsem se nějakýma dalšími jako různýma filmama, vším možným. A teda jako na toho Raistlina tam nesedí to, že nejsi žádný chcípáček vlastně, jakože... V tomhle z tom ohledu jako ne, ale jako jo, z tý backstorky. Ale to se dozvíme teprve. No, i trošku už to bylo vidět, tak jak to jsem byl šikanovaný. Jasně, tohle chápu, ale Raistlin to měl třeba tak, že on byl jako extrémně silný mák, ale měl extrémně slabý zdraví, že jo? A vlastně jako nebyl schopný ani pořádně jako přejít místnost, ani by se rozkašlal, že jo? Což jako Evan není. Evan nemá to jako... takhle. Ale jako k tomu se ještě trošku dostaneme. Jenom dobře. Jako nechci spoilovat. No. Dobře, no, jo. Takže takhle, já tam zatím toho Raistlina nevidím teda, takže jako... rozumím. Já jsem to už možná jako i naznačil. Já si to možná tím pádem jako i trošičku můžu vyspoilovat. Ta alergie bude velký problém, jakmile se dostaneme z měst. Jo, dobře, no tak uvidíme, no. Jako Evan, jako mák, ti svědčí za mě tvoje nejlepší postava. Děkuju, Shady, děkuju. No a vlastně trošičku mě to i jako vyhovuje hráčsky. Vlastně jsem si uvědomil, že když já jako tu postavu prostě nechám většinou jako vzadu a pak si jednou za čas tam něco jako žblepnu, ten děj posunu tím směrem, kterým chci, mě to vlastně bohatě stačí. A dávám vlastně prostor vašim víc výřečným postavám, který jako naopak tam jedou trošičku víc komedii. Alfred v tomhle v té roli v minulý kampani nebyl, že jo? A vlastně byl v té roli, kde jsi byl ty, že byl po tom, co ho vlastně vzali k sobě do té skupiny, že jo, tak byl víc vzadu a spíš jenom jako dělal ty věci, aby to fungovalo, ale tam nebyl, že jo, ta vůči, jakoby ta postava. Ty máš tady vlastně podobnou postavu, že jakoby někoho, kdo jako má extrémně silnou magii, kdo jako očividně jako má poměrně velkou plejádu možností a jak fungovat a podobně, takže na to se hrozně těším, jak s tím budeš vlastně fungovat a jsi obrovský silný asset v boji, že když tak řeknu. Ale teprve uvidíme, jako, jak to budeš rozehrávat dál, no přece jenom back ten flash forward byl docela zajímavý. No to ano. Já si myslím, že ten flash forward byl velice zajímavý. Uvidíme, jestli se tam dostaneme, jestli do té doby neumřem teda. Jako. No jasně, no. Já bych rád, strašně rád bych, kdyby ta postava neumřela a dostala se k tomu flash forwardu až jako. To by to ani nevím. Nevíte, kde bych mohl sehnat knížky série Dragonlance? Hele, nevím, ale zkusil bych to na stránce fantasymag.cz, kde mají beletry o všem možném fantasy a sci-fi a takových věcích, takže bych to zkusil tam. No, to je dobrý. Co? Sponzory. OK. Potom... Teda další věc. Já nevím, jestli Phantom Burn vydával teda mimochodem, jo? Jakože já nevím, kdo tady u nás vydával Dragonlance, takže... Já taky nevím, bohužel netuším. Ale zkusil bych Phantom Print a když tak Google, no. Tam to většinou taky jako pomůže. Tak, a potom tady máme od... Ano? No, nebo knihovna, no. Možná jako kopí osudu je, myslím, první knížka s Raistlinem, nebo respektive tam, kde to jako začíná a pak jsou knížky, které se mu věnují jako přímo jako minulosti, tomu jak pokročuje dál, že jo. Ale myslím, že kopí osudu je, nebo podzim, nebo něco takového. To byla ty první tři trilogie, první trilogie a pak byla druhá trilogie. No, jasně, ta první začíná právě tím podzimním, že jo. Já si myslím, že jo, no. Já si myslím, mám ho doma v poličce, jako, ale ten horník to... Vlastně zabila, jak se nespadne, jak se jmenuje. No já si nepamatuju jména, takže jako v tomhle tom, to je u mě bez šance. Já jsem rád, že si pamatuju Raistlin a jeho bratr, jak se jmenoval, K. Podzemní soumrak, děkuju. No, ani jeho bratra si nepamatuju, jak se jmenoval. No a pak tady máme ještě další otázku od Izu a Mezu z chatu. Překousil by Alfred ještě někdy říkat patronu pane? To bude hrozně záležitost, to bude za patrona. Já doufám, že ne, teda upřímně řečeno. Jakože, doufám, že už tam nebude ten jako
ta takhle, jako ta podřízenost. Podřízenost. Jakože, nebo jí bude ignorovat, jako v tomhle s tom. A umíš si představit, teďka jako úplně, jestli by bolel, ale že by třeba Sakaar toho mstitele tak jako zneužíval, jako svýho sluhu, že by se jako mstitel uvědomil a už by se k tobě nechoval tak strašně. Ne, to si nemyslím, že hrozí. Jako ten mu prostě teďka slouží jako silnějšímu psovi ve smečce, že jo, když tak řeknu. Jakože... Mě zajímalo, jaký má motivace mstitel sám o sobě teďka. Jakože, víš, jakože, co má takovejhle bůh, vlastně, jako když jsme otevřeli tu diskuzi, co má jako za motivaci vlastně a proč šel pod Sakaara a proč se mu jako vlastně jako vyhovuje být pod Sakaarem. Jako jeho přisluhovat, když to tak řeknu, když, jako, a co z toho vlastně má, jako, co mu, jako. No protože, jako, on, co jsme pochopili na konci té druhé série, tak tam, že jo, říkal, a co prostě Alfred, že jo, nebo to bylo možná na začátku třetí série, už nevím. Jo, tak jako, určitě ta jeho motivace je prostě odchytnout tebe, kvůli tomu, že se jí zřídlo. No. Jo. A jestli očekávám, tak jako těch zřídel není tak moc. Takže on možná jako nějaký pocit z toho, že prostě pokud by tě ovládnul, tak by nemusel být jenom tím polobohem nebo tím novým bohem, ale mohl by se třeba stát jako tím, že old school bohem, něco takový dlouho mě napadá, jo. A jako tebe, když jsi nad tím přemýšlel, napadlo tě něco? No, já nad tím právě přemýšlím, no, jako já jsem jako nenašel zatím tu motivaci, která by ho donutila vlastně pro něj sloužit pod tím Sakaarem. Jakože no. Nemyslím si, že jeden člověk jako být zhrzená, jako třeba nějaký no. Ego, je ten důvod, proč by jako tohle všechno dělal, ale jakoby, co je ta skutečná jeho motivace a co mu skutečně nabídnul, je to co by mě jako opravdu zajímalo potom. No nemyslíš si, že nemohlo se stát třeba to, že jako tam je jako mstitel a minule na nás jako naběh a Sakaar ho viděl a rovnou si ho spacifikoval, prostě udělal. Já si myslím, že to je, že tam je nějaká motivace zatím, něco třeba, že když se jim podaří získat srdce Azary, tak se stanou třeba s novýma starýma bohama, nebo něco takového, víš, jakože teď jsem to řekl jako neobratně, ale jakoby, že převezmou to místo těch jako těch opravdu mocných, jakoby, no. Nevím, jenom myšlenka, jako ten. Jo, Caramon to byl, Caramon Mayere, děkuju tomu krásně. No, něco takového tam bude, no, jako, jestli třeba to nechce hrát tím způsobem, jako to hrál, že jo, Deathwing ve Warcraftech. Vlastně, že když měl ten, co to Demon. Bylo, srdce démona nebo něco takového, to byl vlastně artefakt, který mu požíral tu mysl a dělal z něho vlastně z Earth elementu draka, z něj udělal prostě takový ty, co měl na strosti. Já vůbec nevím. No, to je jedno, ale vlastně... Já mluvíš jako prostě o random knížce, kterou jsem nečet. Takže... No, a vlastně tam to bylo o tom, že on chtěl vlastně jakoby získat tu svoji moc a... jako přestadit ten artefakt a pak jako Illidan mu nějak jako ten artefakt měl jako podaný jíst něco takovýhle, ale Illidan byl jeho pes a reálně ho chtěl zradit. Jo, že jestli tam jako není něco o tom mstitele, tak jakože jo, budu ti pomáhat, ale pak si to srdce vezmu pro sebe a podrazím ti nohy. On v svojí vlastní motivaci. Jo, jestli tam on nemá druhou, to si myslím, že by třeba Sakaar jako prohlídnul asi, víš, jakože takový to, kdyby neměl jako výraznou motivaci, která je uvěřitelná, tak je mu jasný, že to jako je motatíkající bomba a připraví se na něj. A tak to třeba ten Deathwing, pokud si pamatuju, tak to věděl taky, že jako mají v plánu podrazit, jo? Ale že jako on věděl, že ho bude schopný zmanipulovat, třeba si myslel, víš, nebo něco takovýhle, že ten Sakaar... Jestli si neplete nějak lore trošku. No, možná trošku... Dragon Soul, ne, Demon Soul, Dragon Soul, tak Demon Soul jsem myslel. Já jsem říkal, jako v tomhle se já neorientuju, to si tady jako jede na vlastní triko, jo, tohle ten fuck up a... Trochu jsem to zmatl, ale já jsem to četl už strašně dávno, ten jsou trilogie. Na mě ve Warcraftu nekoukejte, ten znám maximálně z her a tam končím, jakože ještě ke všemu jako Warcraft 3 a tam končím. Ne, já jsem válku prastarých, že to tak jako ve 12-13 letech, už to dávno. Knížky jsem nečet, World of Warcraft jsem nehrál, takže jako asi takhle, tak, pokračujem. Já jsem to jako zmatlal, no. Illidan, Kil'jaeden, ne, Illidan, že jo, ještě... Dobrý, ne, řešíme něco jiného, jsme jinde, nejsme pravda. Ve stage, no ale prostě jako, že by to chtěl možná podrazit nohy, jako to srdce pro sebe si získat, nebo něco takovýhleho, no. Něco. Už další lore tam píst nebudu, neboj, popisu si. Dobrý, pak tady máme další otázku od Beregonda z Discordu. No. Pokud si to dobře pamatuji, dostal Rick v první epizodě od nějakého fanouška nádherný lodní deník. Sice jste ještě nevypluli, ale už jste tam mohli něco znamenat. Udělali jste to? Budete tam psát spolu?
nebo jen Rick očima a vědomím své postavy? Já jsem to potáhl zkušit, tak jsem se ani připravil. Jako můžu říct, že zcela svědomitě a jednoznačně jsem se na to vůbec nevykašlal. A vůbec jsem to neodkládal s tím, že jsme ještě nevypluli právě. Že ho ještě jako nemám, že ještě nejsem na lodi. Bude na tebe čekat prostě uvnitř světa. Ale je to hlavně tím, že já škrabu jako prase a nechtěl jsem to jako fakt jako zkazit takovouhle vazbu. Takže jsem se domlouval s Alžbětou, že do něj napíše potom. A já to vždycky budu muset nějak připravit ten text a zase nebude být moc dlouhý, aby to nepsala jako týden, jo, takže... Dává smysl. Hele, já tady mám velmi zajímavou věc od Toma Krafta. Teď nevím, jestli to je pravda, ale věřil bych mu. Teď mě to jen tak napadlo. Starý bohové, bylo jich 13. Pokud 13 minus Sakaar, spíš minus Ort, ne? Já si myslím, že to bylo 13. No počkej, ne, to jsou to takhle. Je rozdíl jako bůh nebo jako ta síla a ten zástupce, ten avatar toho té síly, nebo jak to říct. Jako, že vlastně Ulrik by byl avatar Orta. Já nevím, jak tomu říkal. Jinak se to jmenuje, to slovo použili jiný. Myslím si, že avatar. Ne, já myslím, že použili právě jiný slovo v Klidný hladině, což jako nebyl to avatar, bylo to něco jiného, ale to je jedno, jako chápeme se jako významově. A já vím, doručuji teda 13 minus Sakaar rovná se 12, co kdyby to byl pokus sestavit nový panteon se Sakaarem v čele? Může být. Může být. A jich 12, to by se ukazují vizie ve 12, protože ten tvůj chce zůstat být 13. On to umyslně udělal, že jo? Ano, jenom aby ti dal takhle broučka do hlavy. Hezký, Tome. Dobrý, pak teda když mluvíme o Tomovi, tak on měl ještě nějaký otázky na Discordu. Otázka. Nastane chvíle, kdy to Alfredovi a Evanovi vyjde a praští Madyho v jednu chvíli a zlobí mu tím čelist? Já doufám, že jo. Já doufám taky, ale na druhou stranu jako Evan má strašně slabou sílu, takže nevím, to musíš a ty asi ty ruku. Třeba hodíme kryt jednou. Aspoň jeden z nás. Já nevím, jestli jsme to házeli totiž. Aspekt. Jo. Ale to se týkalo těch bohů přímo. Že ano, jako teď jo, teď to je v pořádku. To jako... On jako když Ort si lehal na kole, tak to byl ten aspekt, že jo, toho Orta, který si tam lehal. A ne sám, jako ne celá ta síla, že jo, no, jakoby. Jo. Pak tady je další dotaz od Toma. Kolik je Evanovi let? Na začátku jsem myslel, že je starší, ale po flashforwardu už si nejsem úplně jistý. Jak to tedy je? Hele, já Evanovi jsem si představoval něco okolo toho, kolik je mě teďka let. 25 až 30 jako max. A s tím, že vlastně on vypadal tak staře tou seschlou kůží před tím flashforwardem, ve flashforwardu nebyla, takže tam o to vypadalo možná z toho důvodu trochu jako mladší. Jsi říkal, že vypadá zdravější. No. Takže to vypadalo jako staře hlavně i kvůli tomu. Já jsem se to tak snažil prezentovat vlastně na začátku, že jsem nechtěl, já jsem vlastně přímo i specifikoval, jako že není jako moc dobře poznat, jako kolik mu je let, ale že vypadá jako seschle. Takže něco okolo mě, no, 25 až 30 let. Budhat. Takže Evan se naučil používat hydratační krém. Na moři, kde je všechno slaný, výborný. Přesně, většinou lidi jako oschnou, že tím větrem a tom solí. Ne, Evan to má naopak. Evan objevil Niveu. Taky tak, no. A potom to ještě Tom má další dotaz, a to je spíš asi teda jenom pro posádku stlete na Discordu. Kdy se svolá sraz v Jižanské klubovně? Já nevím, proč by to mělo být na Discordu, naopak mě to přijde jako fajn nápad, naopak jít někam do hospody prostě. Hej, ale to není vůbec špatný nápad, to je velice dobrý nápad, máš pravdu. Hele, musíme zjistit, kolik z vás je teda z Prahy, nebo by mohlo přijet do Prahy. Musíme zjistit, kdy má čas Matěj, tam to celý začíná a končí, že? To je pravda. To je největší linchpin celého jihu, je Matějův rozvrh, jako jo? To znamená, když navrhnu Matějovi hospodu, tak budu potřebovat vědět, kdy bude moc. A podle toho se to celý postaví, ať to je v týdnu nebo o víkendu, jo? A ideálně tak měsíce půl dopředu. No, něco takovýho, no.
Hele, to zní jako dobrý nápad, to bychom mohli zkusit jako vymyslet. Ano, jako myslíš, stejně jako teďka chystáme ten krotitelský brunch, že jo? Jako, jo. Tak jsem se podíval do té tabulky a všichni hrajeme to tam, jak já nevím. Když hrajete piškvorky a snažíte se blokovat toho ostatního, aby neměl řadu, tak to zhruba vypadá ten naše protnutí jako těch volných dnů. Takže... to bude zajímavý s tím termínem, ale nějaký vymyslíme, jako to je možná... Ne, to se mi líbí, jako ta hospoda, že my jsme se naživo prostě viděli lidi, jako co jsou na jihu v Discordu, to no bylo jasný. Fajn, to bylo fakt Ježiš fajn. Ježišmarja, jako, no. Jenom proto, že jo? Jo, dobrý nápad. A pak, dobrý to pošleme, nápad. A pak to pošleme takhle jako severu, tu fotku? Mm. Nic jim o tom neříkejte, jo? Mm. Nebe, přesně tak, jo. Nic to neříkejte severu, protože minule nám vykradli náš nápad, který jsme s jich přišel první a pak to udělali dřív než my, protože jsou moc rychlí. Takže nic jim neříkejte. Vy, co koukáte ze severu, čt, to je pro nás, jo. Ne, můžu taky rozpětit, že severu pošleme účet, to je hezký nápad. To se mi líbí, tohle vyšaká, dobrý. Tak, já. Tak. Hele, došly nám dotazy z Discordu. Já se ještě podívám, jestli tam náhodou něco nevyskočilo. Ale mezi tím, když tak čete, máte jako šance ještě samozřejmě psát něco do chatu. Hele, něco tady vyskočilo. Otázka od Helpo 1. Ak jihu neustále zlyhává technika, bude u severu neustále zlyhávat magia? To by dávalo smysl, ne? Jo, já myslím, že by mohla, no. Já si myslím, že jo. Zkusíme to nějak pořešit s Tlacem, jo? Prosím vás. A nějak to vymyslíme. Zatím to ale vypadá, že u jihu jak zlyhává technika, tak i magie, protože teďka ani jeden z kouzelníků není schopný kouzet, protože je zavřený s poutama, který blokují magii. Takže zatím zase nadržování severu. Nic neříkám. A radím se... Co tam děje a možná zase jako, aby nám to jako nebackfirovalo. Jo, jako ono už jako teďka na tom nejsme dobře, já bych to dál jako nedráždil. Dráždí hada bosou nohou, nebo jak to říká. Tak potom radím se ptám, myslíš si Alfred, že kdyby si vybral Sakára za patrona, měl by silnější schopnosti Alfred i Sakár? Myslím si, že jenom Alfred. Sakár jako nemá moc kam jako asi dál jít, tam jako reálně pro Sakára bych byl jenom další z nástrojů, jako byl bezejmenej, si myslím, reálně. Hmm. A tak na druhou stranu musí být jako důvod, proč ty jako zřídlo prostě po tobě ty patroni jdou. No jasně, jako, to, tak jako jo, ale... Oni jako, víš co, když je to figurka, se kterou můžeš hýbat v tom světě a vlastně máš jako člověka, se kterým můžeš jako dělat, co potřebuješ a vlastně skrz něj ventilovat svoji sílu, když tam sám nemůžeš být osobně, že jo, je vlastně tak automaticky jako praktický. No, jasný. Takže z toho hlediska by Sakár byl jako asi trochu silnější taky, no, určitě. OK, Tom Craft se dál ptá, myslíš, že jako Matyáš nevytáhne králíka z klobouku? Jo, to bylo asi na helpa. Otázka od Dennyho 5477. Otázka, jak je si Alfredovi jistý, že k němu teď promlouvá? Jak si Alfred jistý, že byl postavený? Jeden patron? Nejsem, ale jako jak to mám z toho poznat, co dělá takhle, jakože, co jsem z toho měl, vy víte očividně něco víc, já nevím vůbec nic, krom toho, co jsme viděli a co jsem četl jako v Krutní hladně, takže jako za mě je well whatever, prostě dí se vůle boží, že jo, jestli k tomu dojde, jo. To slovo. Já prostě jako nevím, já opravdu nemám žádnou knížku přečtenou a jenom to tady nehraju jako debila, že jo, to je jako... Hele, pak tady máme další dotaz. Dostal Aleš Deku, když připomenul, že se má házet s nevýhodou, když já to oceňuji, plus oceňuji Rika, že si hlídá, co jeho postava ví a co ne. Deku jsem nedostal, ale Matěj byl trošku naštvaný. Ještě když jsme skončili a ještě jsi takový čurák prostě. Jo, prostě. A já už říkal, já už ani nechci, nevím, jestli jako Mady s váma chce někam jít. A já jsem říkal, ale to Evan neudělal, to jsem udělal já, jako za to Mady o tom neví. Franze, myslíš, že tam opravdu jsou sprchy? Já myslím, že sprchy nemusíme řešit, tam žádná není, to je Bolmir, neblbnit. Já si myslím, že je, no. No, jinak jako se tady co týče, tak myslím si, že se jako hlídáme, snažíme se hlídat všichni, ano. Co jako postava ví, co ne. Mě to někdy teda ulítne, už asi dvakrát, třikrát za poslední dvě sízny. No, za poslední dvě sízny. Takže jako, a on to je jako fakt těžký, tím spíš, když jako člověk ještě dělá ty backstage, tak, nebo když jsem dělal ty backstage jako každou, že jo.
tak jako ty už těch informací máš tolik, který bys neměl vědět, že někdy to jako vyfiltrovat. Já se jako teďka to ještě dokážu hlídat, co vím jako Alfred. Teď ještě. Ale za půl roku neplácnu nějakou kravinu, to bude opravdu výzva, protože jako ty informace furt nasáváme, že jo. A za půl roku jako zapomeneš, co vlastně jako nevíš, takže to bude jako veselý ještě, no, jako. Začne se nám to stávat později asi častěji, že do toho jako vlastně jako uděláme metagame, když to řeknu v uvozovkách, ale aniž bychom ho chtěli, jakoby, jo, protože prostě ano, bavíme se o tom, ano, jako řešíme ty situace a řešíme jako naše jako ty rozhodnutí mezi sebou a částečně třeba i nějaký drobný plány si řekneme mezi sebou do dalšího dílu, aby věděli jako aby třeba jako tam byl nějaký prostor na to udělat, jo, protože aby jsme nehráli úplně proti sobě třeba no, taky. No. Je to tak, no. Takže jako stane se to prostě někdy, ale doufám, že se nám to nebude stávat moc. Protože já se fakt na to snažím dát bacha a já i často prostě třeba starit z toho důvodu. Já když hrál jich se severem minule, jo, tak jsem se jakoby naschvál snažil prostě automaticky rovnou filtrovat, zapomínat všechny ty jména, který oni tam hážou, prostě abych jako to jako Aleš nevěděl. No, že uvidíme, no. No, pak tady máme další dotaz. Přijdete si utlačování a šikanování ze strany Game Mastera? Ptá se Wolfa Rasin. Ale za mě, já z toho dělám jenom jako fakt joky, jenom jako srandu, já si myslím, že Laco to bere zodpovědně. No. Jo, já taky myslím, že že to jako bude brát v klidu, no, že to jako prostě má dvě linky, které mu jedou vedle sebe a reaguje na to, jak jako reagují ty jednotlivci, jakoby, nebo ty členové té skupiny a jak to logicky dává smysl a jako neuvažuje moc nad tím, aby to bylo jako férový, když to tak řeknu, protože chvíli se to může podělat nám, jako se nám to teďka podělalo, chvíli to může mít podělaný, že jo, jako druhá skupina prostě a my se v ten moment můžeme být někde blázní, že jo, ty si můžeš užívat a podobně, jako, jo, takže jako to prostě nejde srovnávat díl od dílu, prostě nemůžou to být dvě takhle sladěný vlny, které jdou vedle sebe a teď jsme všichni happy a teď jsme všichni v prdeli a teď jsme všichni happy a zase všichni v prdeli, ale to se prostě bude střídat nahoru dolů, že jo. Určitě. No já s tím souhlasím taky, jako 100% si myslím, že se takhle nedá srovnávat vůbec. Ale pak tady Tom Craft mě ještě upozornil na jednu otázku, která tady byla v Discordu. A my jsme ji nepoložili vůbec. No to si nepoložil, no. Troufl by si Rick vyprávět veřejně? Třeba jestli by svedlo odvyprávět nějaký ten Rickshot. Pokud ano, v jakém systému, / settingu, anebo žánru by ho Rick chtěl hrát? Upřímně řečeno, muselo by to být jako takhle ano, na jednu stranu, a na druhou stranu z toho budu docela vyklepaný, asi až to bude jako veřejně pro diváky, protože jsme se potom bavili jako o variantě třeba někde na chatě, že bychom to zkusili. Systém, kde jsem si celkem jistý, protože jsem ho hrál roky, je klasický dračák starý, prostě 1.5, 1.6. Nicméně vím, že není dokonalý ten systém, vím, že je tam spousta jako věcí, které nejsou jako dobrý a je to spíš o tom, jako, jak bychom se ho zahráli. Na druhou stranu to D&Dčko mě baví čím dál tím víc a líbí se mi ten systém, tak jak je postavený, já do něj pronikám postupně, že jo, jako hraju ho jak dlouho, 2 roky, něco takového teďka, rok a čtvrt, něco takového. Možná už vlastně v březnu, v březnu jsme začínali stream a ty jsi byl třeba na nějakým jako plně v dubnu, květnu už si s náma hrál. No, takže rok a čtvrt třeba jako hraju D&Dčko, ten systém se mi líbí, samozřejmě je tam spousta věcí, které jsou pro mě skrytý, že jo, ještě, které jako objevuju a znám je zatím jenom jako hráč a netroufl bych si do toho jako Game Master, ale jako jsou asi jiný systémy, kde si umím představit, že bych se vyřádil, myslím si, že třeba zrovna Zapovězený země by se mi docela líbily. Protože ty jsou takový správně temný a takový správně jako nepřející, nebo takový jako hrozně jako drsný vlastně. A mě to jako daleko víc vyhovuje, tyhle ty systémy, jako kde to je jako super blíž té realitě a blíž tomu, jako že jste všichni v prdeli. Co s tím budete dělat? Mně se tam tak jako hodně líbí takový to, jako že usekli ti ruku prostě. No, jasně, a nemáš ruku.
Nebo jo. Nemáš je rozdrcenou nohu, budeš si léčit prostě 3 týdny, jako je mi líto. No. To je mluvě cool. To by se to je, jakože já třeba ty zapovězenky, mě to hodně bavilo jako hráč, když jsme to hráli. A rád bys to zahrál znova, takže kdyby se jako to od Game Masteroval, tak to by bylo super. Dračí doupě má hrozně nevyvážený klásy, reálně. Jako z toho, co tam píšete, tak magie se mi tam líbí, některý se mi prostě opravdu líbí ty spely, jak tam jsou popsaný, ale reálně to je prostě strašlivě nevyvážený. Jakože některý klásy jsou úplně strašně OP, některý jsou úplně jako, no velmi jako useless, když tak řeknu. Rozumím. DRD plusko mám doma mimochodem a k tomu jsem se jako, jenom se přečetl pravidla, líbilo se mi, jak to bylo dělaný, ale vlastně tím, že jsem to nikdy nehrál, tak jsem nezjistil, kde je jako problém a kde není. Takže jsem jako, a kdybych se na to podíval dneska, tak to je asi pravděpodobně jiný, ale jako... No a jako se ptá třeba Alien, že by byl pod vedením Mirka? A nebude. A ten bude už je domluvený jinak a nebudu vám říkat co a jak, ale jako... Bude to taky super. Jsme předem domluvený, že v něm budu hrát a těším se na to jako malej, no, jakože... No on vlastně i na co říkal, že když se koukal vlastně na Matthew Mercera, tak ten Matthew Mercer, že jak teďka jede Critical Role nějak 2,5 roku, nebo nějak takhle dlouho, že vlastně z toho byl úplně vyšťavený a že teďka vlastně hraje jako hráč. Že se jako trošičku bojí, aby se jakoby neburnoutnul, takže ono by se... Jako oni tam budou prostě chcel... tyhle ty shoty, one shoty, nebo ty multiple shoty, jako třeba jako triple shoty a podobné věci. No. Já nevím, co to máš správný pojem, ale dobře. Abychom se trochu jako prostřídali. Už jsem to řekl, takže no. Už to tak je. Rick bude v Alienovi hrát za Aliena? To kdybych hrál, tak mě sežerou všichni ostatní za to, co jim tam budu provádět. Jak byl hroznej přelec. A sežeru tebe, a sežeru tebe, a tebe kousnu. Tak. Hele, pak tady máme další dotazy. Izu a Mezu. A doufáte, že si Zuzka najde čas na to být hostem v kampani? Já v to doufám. Já v to taky doufám. A doufám, že na jí hodí hezky nám jihu, protože Sever má Terku jedna, takže my chceme taky jedna ženskou, že jo, prostě. A jako, jako, sorry, jako Standa se sice snažil, ale fakt má do ženský daleko. Je to tak? Byť Bolmiřanky, tak daleko. Tak. A potom Wolfarasin. A co myslíte, že bude Bejrova reakce, až zjistí, jaká byla myšlenka manželské postele? Já si myslím, že on to možná už ví teda, popravdě. Já si myslím, že mu to taky došlo. Jakože jenom to jako vytěsnil a neřekl nám o tom vlastně, jo, že jo? Ale... Ale myslím si, že ví. Jako já si myslím, že zrovna jako jestli někdo ví, tak to ví Bejro. Tak bych to řekl spíš. Ano, ano. Potom Hatáček se ptá, můžete týznout nějaké další hosty do Krotitelů? Vím, že jste v minulosti naráželi na Martina Rotu, to se docela těším, ale seděl by mi k jihu. Ale co já vím, tak s Martinem Rotou to nakonec nějak jako úplně nedopadlo. Hosti jsou nějaký a já bych to nechal otevřený, no, až to řekne prostě Laco. Já jako rozhodně nechci jako mluvit tady o jménech, který se třeba jako, o kterých se jako uvažuje nebo kterých se mluví tady jako v zázemí, ale prostě protože to nemusí vyjít, že jo? Protože to ještě není tak domluvený. Jako, A co jakoby, myslím si, že můžeme říct... Já bych něco řekl. Ne, jakoby, to je v pohodě, si myslím. Jakože v tuhle tu chvíli úplně na nejbližší krátkou dobu hosti připravený nejsou. Ano, z toho důvodu, že vlastně Laco chce dát prostor těm našim postavám, aby se trošičku vyvinuli, bez toho, aby do toho furt jako vstupoval někdo novej. Jo, takže to je takový jediný, co si myslím, že jako můžem říct. No. Bez toho, až by nám furt někdo spal nějaký obrázky a furt nám otlouká o hlavu pravidla. Nebude Alien pod Petrem Čáslavou, tak zdá se, že Zlaco už to propálil, podle mě. No. A kdybys to neřekl takhle, tak si jim to nepotvrdil. Ale... A mohl si nechat jako ne, ty jsi taky jako, ty vole... Já jsem fakt rád, že Vana hraješ tak tiše, víš, jako protože mi přesně neděláš tohle. Přesně tohle mi neděláš, když něco řeším. Laco to nepropálil, děkujeme Aleši. Tak Sever má Matyáše, co jsem pochopil, tak my máme Aleše. Děkujeme Aleši. No. Potom Klafice ptá... Já jdu rychle pryč. Bavili vás zapovězený země, dali byste tam i víc další kampaní? To jsme teďka říkali. Já bych do toho šel. 100%. Já bych šel do zapovězenky. Jako zapovězenky za mě jako super. Jako úplná pecka. Takže takhle. Tak to máte 1:1 se Severem na mega spoilery. Ups. Dobré.
Tím nám došly dotazy z Twitche i z Discordu. Já myslím, že musíme zmizet, než se na co přijde. Ty musíš zmizet, já jsem v pohodě. Já bych to radši ukončil dneska, než propálíme cokoliv jinýho. A myslím si, že po minulo 4-hodinový backstage, si myslím, že dneska si můžeme dát jemně kratší, i když taky je teda docela dlouhá, nakonec skoro ke 2 hodinám. Takže tímhle bych to pro dnešek ukončil. Když vezmeme ty odpočty, tak to byly technicky za to jako daleko díl, takže jste měli víc kontentu, než jako to vypadá. Je to tak. Měli jste tam krásnou zvukovou zkoušku naživo, měli jste tam skvělé a briskní vyřešení technického problému, měli jste návštěvu Laca, který jste bohužel neviděli vy, a já doufám, že my ho neuvidíme znova teďka, takže... Takže taky tak. Takže ještě jednou moc děkujeme za všechny suby, to, že nás podporujete, že nás koukáte. Pokud chcete být součástí naší komunity a ještě nejste na Discordu, tak je nejlepší věc, kterou můžete udělat, je, že se podíváte buď tady pod stream do jako různých těch jako linků, kde najdete Discord, anebo přímo na YouTube v description, přímo ve videu. Taky rovnou, když to píšete, můžeme hodit ještě jednou sponzory, když ta bude samozřejmě i znělka sponzorská za chvíli. Moc krát děkujeme Gamatu za jejich super podložky, jejich zpřátelený herně Rubikonu, nejenom za podložky, jako různý postavy, jako figurky a různé ty věci. Taky Fantasy Magu, našemu partneru, který dělá beletry, fantasy a sci-fi a další takovýhle různý věci. Mimo jiné taky mediální partnery Fantasy Magu. Phantom Printu jsem říkal, že jo? Já jako zírám na tvůj freeride, který tady jedeš, a jako říkám, jako do toho bych se bez poznámek nepouštěl. A řekl bych, na naše sponzory se můžete podívat v koncové znělce. V koncové znělce. A tak, mějte se hezky. A uvidíme se příští týden zase, takhle tuhle tu neděli sever. A potom by mělo být v úterý zase v malování figurek a potom zase jich, takže máte se na co těšit a těšíme se na vás, mějte se hezky. Koukněte na ty sponzory. Čau, čau. Tento pořad vám přináší Studio D20, moderní prostor pro produkci vašich podcastů, webinářů, streamů a videí. Děkujeme taky našim sponzorům, kterými jsou Fantazimag, nejčtenější médium v oblasti fantastiky, Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury, a Rubikon deskovky a gamemat.eu, prodejce a výrobce herních podložek a terénů pro wargaming a deskové hry. Velký dík patří i našim sabům a patronům na startovači. Děkujeme.